Dobrý večer, dámy a pánové, vážení občané, vážení členové zastupitelstva. Vítám vás na dnešním jednání zastupitelstva města, které bylo v tu dobu a místo řádně svoláno. Konstatuji, že přítomno současně 12 členů městského zastupitelstva, což je nadpoloviční většina všech jeho členů, a zastupitelstvo je tedy usnášení schopné. A dále, že ověřitele zápisy z minulého jednání dne 9.12. paní Alena Fidlerová a inženýr Miroslav Mombauer větový zápis podepsali, čímž potvrdili jeho správnost a úprost jeho vyhodnotí u zapisovatele. Pro dnešní jednání navrhnu tři členy návrhové komise, paní Janu Tomsovou, paní magistru Evu Ferrárovou a paní Alenu Fidlerovou. Dva ověřovatele zápisu, pana magistra Jiřího Hrubého a paní magistru Štěpánku Neuberovou. Jako zapisovatelky průběhu zasedání určují paní Hanovou a paní Pěstovou. Zeptám se, jestli má někdo vyšší názor nebo návrh na doplnění. Pokud tomu tak není, nechám hlasovat. Ptám se, kdo je to? 12 pro. 12 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Vážení členky, jsem na zastupitelstva, jednání je navržen a v prozvánce jste dostali program. Já se zeptám, jestli má někdo návrh na doplnění, změnu, úpravu a podobně. Pokud nejsou připomínky, nechám hlasovat, aby se dnešní jednání městského zastupitelstva řídilo již navrženým programem. Tam se bylo pro. 12 pro. 12 pro, nikdo proti, kdo se zdržel. Děkuji. Upozorňuji na skutečnost, že k každému bodu mají souhlas s jednacím řádem právo vyjádřit se občané, proto probíhá rozprava zastupitelů a po jejich ukončení se hlasují o navrženém usnesení či usnesení. Jak vyjádření občanů, tak rozprava zastupitelů se řídí příslušným ustanovením jednacího řádu zastupitelstva města, tedy zejména, že se přinese mu přítelku hlásit blížní ruky, že se slovo uděluje v pořadí, v něm se přihlásí a příspěvek musí řídovat keci, jeho doba je omezena 3 minutami a počí vystoupení je omezen na 2 každé věci. Takže materiál číslo 1. Žaloba o určení vlastnického práva pozemku parcelní číslo 1301 1269 1270 1290/1 1298/5 1298/4 1318/3 1318/1 vše v KU Kinšperk nad Ohří. 12.1.2016 bylo město vyloučeno usnesením jednací číslo 12C422/15 ze dne 7.1.2016 o uložení písemného vyjádření k podané žalobě o určení vlastnického práva pozemků, jak jsem již zmínil. Podanou žalobcem je tiský řád křižovníku s červenou hvězdou, Platneska 192/4 Praha 1, zastoupené JUDr. Inženýr Jiřím Davidem, advokátem Sizle Kaprova 4/12 110 Praha Staré město proti žalovaným. Jedná se především o budovu kostela, přilehlých pozemků a části pozemků 1269, 1270 vedle Špitova směrka na jihu naproti Niko, 1299/1, 1299/1, 1298/5, 1298/4, pozemky v okolí ulice Pod Špitovem, zahrádkářská kolejně Pod Špitovem a část pozemků nad Bažantnicí, 1318/3 a 1318/1, Pivovarské louky u řeky Ohře, vše v KU Kinšperk nad Ohří. Žalující se domáhá učení, že zápisy vlastnického práva z roku 1991 a jeho upřesnění z roku 1994 jsou zcela neplatná a že vlastníkem pozemku je stále stát Česká republika. Toto učení vlastnictví je pro tiský záčetníků červeného podstatné z toho důvodu, že samosprávné celky nejsou povinnými osobami vydání nemovitosti učení blokační paragrafy zákona 229/91 sbírky, případně 92/91 sbírky, pozdější vznění, to znamená nemovitostí, které byly vlastnictví církví, které se ní domáhají jejich navrácení. Případně, že rozhodne, že vlastníkem nemovitosti město nikdy nebylo, může Česká republika vydat jako církevní instituce. Majitky ho ve spolupráci s panem doktorem Šenderou a vyhledává potřebné dokumenty,
kterým lze argumentovat, že vlastnické právo k nemovitostem bylo městu zapsáno oprávněně a město z pozemky nakládalo dobré víře jako řádný hospodář, to znamená dohledají se uzavřené hospodářské smlouvy s tehdejšími technickými službami, případně nájemní smlouvy na výše uvedené pozemky. Pan doktor Šendera zpracoval a podal u soudu žádost o prodloužení termínu vyjádření, neboť na městském úřadu již nepracují pracovníci, kteří zajišťovali převzetí majetku dle paragrafu 1 zákona 180/91 sbírky zákon o majetku obcí, nutné dohledání potřebných důkazních listin v místních archivech a archivech okresních. Z důvodu právní jistoty je nutné znát názor a stanovisko zastupitelstva města, neboť se jedná o nakládání z nemovitosti majetku města významné hodnoty. V příloze je uvedeno vyjádření majetkového odboru dotyčných pozemků dle dohledaných podkladů, které slouží jako prvotní doklad do přípravu vyjádření, případně materiál číslo 4. Stanovisko majetkového odboru doporučíme schválit navržené usnesení. Takže tolik materiálu číslo 1. Samozřejmě tento materiál je složitý, bude se na něj dále pracovat. Já se vyspovedl důvodu pana doktora Šenderu, jsem k nám pozval, čímž ho tady samozřejmě vítám. A poprosím pana doktora, abyste nám řekl pár slov k tomuto materiálu. Dobrý večer, takže asi děkuji. Ještě jednou dobrý večer všem přítomným. Já děkuji v podstatě za ten, protože byl velice, velice výstižný. Skutečně je základem celé věci ta skutečnost, že v roce 2012 byl po dlouhých letech v podstatě schválen ten zákon o církevních institucích, který v podstatě vychází z toho principu, že povinná osoba, kterou je stát a státní organizace tam uvedené, nebo státní složky tam uvedené, jsou povinnou osobou, které, a tato povinná osoba má vydávat vlastně majetek, který původně byl církevní. Problém je ten, že obec, stejně jako jiné než státní subjekty, nejsou povinnou osobou. To by samozřejmě nám vyhovovalo, protože my nic vydávat jako obec nemusíme. Problém je ale ten, že ustanovení paragrafu 18 toho církevního zákona vlastně předpokládá, že církevní organizace se mohou domáhat určovací žalobou, což je přesně ta žaloba, která tady byla vlastně zobrazena na té tabuli, tak se mohou domáhat vlastně toho, aby bylo rozhodnuto, že ten převod, jakým způsobem se v podstatě dostaly ty jiné než státní organizace k tomu majetku, je neplatný s ohledem na blokační ustanovení, který vychází ze zákona v podstatě o velké privatizaci 92/91 sbírky a následně tam je to uvedeno paragrafu 3 toho zákona a dále paragrafu 29 zákona o zemědělských restitucích 291, kdy tyto právní předpisy v podstatě obsahují blokaci s nakládáním majetku, který byl původně ve vlastnictví církví. Takže celá situace je taková, že my, měno obec, není povinnou osobou, nic obec nevydává. Nicméně je zde oprávnění církevní organizace domáhat se určovací žalobou k tomu, aby bylo rozhodnuto, že ten převod ze státu na obec, což bylo v souladu se zákonem 172/91 sbírky, je s ohledem na blokační ustanovení neplatným právním úkonem a v důsledku toho obec nikdy tyto nemovitosti nezískala, tvrdí žalobce, tedy rytířský řád příslušníků Červeného hvězdu, a v důsledku toho by bylo rozhodováno, že vlastnictví těchto nemovitostí je nadále vlastnictvím státu a oni jsou oprávněni v těch lhůtách uvedených paragrafů 9, 10 toho restitučního zákona o církevních restitucích uplatnit v podstatě právo na vydání vůči státu. Takže proto předmětem té žaloby v podstatě jsou nemovitosti, které byly původně církevní, patřily řádu křižovníků.
Nicméně je požadováno zde, aby bylo rozhodnuto o tom, že se určuje, že vlastníkem jsou nikoli křižovníci, ale stát, aby vůči státu následně mohli požádat o vydání. Takže to je právní konstrukce, na které je založena ta uvedená žaloba. S tím, že jenom kratice chci zmínit, spolu s tou žalobou bylo vydáno soudem usnesení ve smyslu ustanovení paragrafu 153a občanského soudního řádu, kde soud v podstatě uložil, aby se město vyjádřilo k tomu, zda s tímto návrhem souhlasí, či nikoli, zda v podstatě na to zda uznávají ten nárok zmiňovaný v žalobě, či nikoli. Samozřejmě, jak již zde bylo sdělováno, přišlo to 12. ledna, lhůta končila 11. února a do té doby nerozhodovalo zastupitelstvo. Z toho důvodu, a hlavně z důvodu opatrnosti, bylo mnou v rámci toho vyjádření sděleno, že zastupitelstvo v tom termínu, který stanovil soud, v podstatě se nemůže vyjádřit, protože zasedá, a následně, že bude tedy sdělen názor obce, vyjádřený v podstatě v usnesení zastupitelstva s tím, že z důvodu právní jistoty v pozici v podstatě právního zástupce, abych v rámci té lhůty reagoval tak, jak soud vyžádal, tak jsem z důvodu právní jistoty sdělil zatím jí stanovisko, že v podstatě město nerozhodlo, to znamená nesouhlasí s vydáním, respektive s tím rozhodnutím, protože říkám, opakuji, město není oprávněno nebo povinno vydat, ale rozhoduje se v podstatě o tom, zda platně nabylo či nikoli v tomto žalobu. Takže bylo v podstatě reagováno tak, jak soud žádal, podalo se zhruba pětistránkové vyjádření, odbor majetku jej má k dispozici, kdy bylo nazváno částečné vyjádření, v podstatě, které obsahovalo nějaké základní údaje k tomu, proč zřejmě nevydat. A následně byl tedy, nebo v tomto vyjádření byl i zároveň požadavek na to, aby byla udělena další lhůta pro to, aby se zjistili z těch archivů v podstatě podklady, kterými bychom mohli argumentovat v rámci toho daného. Zároveň jsme učinili tu věc, že jsme se obrátili v podstatě na metodika, v podstatě na kraj, na krajský úřad, s tím, zda v podstatě z titulu metodického vedení je ochoten kraj nebo schopen kraj poskytnout nějaké informace, byla jim zaslána tato žaloba, s tím, že kraj velice, velice rychle zareagoval a v podstatě poslal stanovisko s tím, že doporučují v podstatě neuznávat ten nárok a v podstatě se o ten majetek nějakým způsobem zasadit, respektive zasadit se o to, aby nedošlo k tomu rozhodnutí ve smyslu žaloby. Zároveň krajský soud nám poskytl tři judikáty, respektive tři rozhodnutí, dva i z krajského soudu, tedy včetně odvolacího soudu, jeden zatím soudu nalézacího prvého stupně, kdy tyto rozhodnutí jsou k dispozici. Ze všech těchto ale rozhodnutí vyplývá, že v prvém instanci všechny ty soudy vlastně té žalobě vyhověly. Až teprve tam, kde rozhodoval krajský soud, co by soud odvolací, tak z nějakých důvodů v podstatě bylo té žalobě nevyhověno. Ale takovýchto rozhodnutí zřejmě se postupem doby bude vyskytovat více, protože samozřejmě církevní společnosti tyto žaloby podávají teďka ve velkém, či obcím, či zřejmě krajům a podobně. Takže to je nastíněný ten základní s tím, že v daném případě my máme možnost jít do důvodové zprávy k tomu zákonu o církevní restitucí s tím, že tam jsou proti sobě postaveny dvě vlastně zásady.
a jsou to dvě v podstatě ústavní zákony chráněné zásady, že za v podstatě má být vráceno to, co bylo někomu ukradeno. Oproti tomu v podstatě ten, kdo dostal a užíval nějaký majetek, užíval ho v dobré víře, tak v podstatě a notabene se k němu dostal na základě nějakého aktu, s kterým je spojovaná určitá míra v podstatě, dá se říct, solidnosti, což se od státu, respektive v případě majetku, který poskytoval stát obci, dá předpokládat, tak tam je nutné zvažovat to, zda takové vydání, respektive rozhodnutí o tom, že obec není vlastníkem takového majetku, samozřejmě by mohlo mít ústavně právní důsledky, co by porušení vlastnických práv. Takže jsou zde dvě koncepce, na judikaturu se samozřejmě bude čekat na rozhodnutí ústavního soudu, se bude samozřejmě čekat, je to všecko v začátcích. Samozřejmě, jakmile budou probíhat jiná soudní rozhodnutí, ke kterým se dostaneme, pokud budou v zájmu města a v zájmu toho, jakým způsobem se město vyjádří, zda tedy v podstatě učiní ten nárok nesporným, anebo naopak sporným, tak potom s těmito judikáty bude samozřejmě pracováno a nakládáno. Nevím, to je zatím vlastně jakoby na úvod, pokud byste chtěli nějaký konkrétní dotaz, tak samozřejmě k této věci, pokud budu vědět, zodpovím. Jinak, pokud jde o přesný popis pozemků, tak k tomu asi zřejmě paní Žirka odboru by se mohla vyjádřit, protože samozřejmě místopisně to zná asi lépe než já. Pokud jde ještě o jednu věc, která se vztahuje k té žalobě, ta žaloba obsahuje alternativní petit. V podstatě, co to znamená, říká, nebo křižovníci navrhují: soude, vyslov závěr, že jsou vlastnictvím státu. A teďka ty pozemky, tak jak byly vlastně zmiňovány a jak jsou v podstatě v dnešních výměrách a vedeny v takzvaném KN stavu, tedy ve stavu, který odpovídá stavu zapsané v katastru nemovitostí. A nebo soude, vyslov, poté, kdy dojde k oddělení skutečně těch pozemků nebo těch částí, které dříve tvořily to historické vlastnictví těch církví, tak po oddělení vyslov soude tedy, že se předmětem toho vlastnictví stává pouze skutečně ta část toho pozemku, která dříve tvořila historické vlastnictví té církve. Je to dané tím, že samozřejmě stav, kterým to bylo evidováno dříve, takzvaný PK stav, zápisům v pozemkových knihách, je odlišný od stavu, vlastně, který je veden v katastru nemovitostí. Může tak docházet k tomu, a z informací od paní Jirkové vím, že v podstatě zde bude předložena i tabulka nějaká, ze které bude vyplývat, že ačkoliv je v podstatě v rámci toho alternativního petitu požadováno třeba vydání pozemku o výměře, já nevím, 26 000 metrů čtverečních, tak v podstatě pouze skutečně zlomková část zasahuje do tohoto pozemku a tvoří původní historický majetek. Proto v podstatě zde byl dán ten alternativní petit ze strany křižovníků s tím, že samozřejmě oni dovozují. Jestliže byl převeden celý ten pozemek vlastně podle zákona 172/91 na obce, to je zákon o majetku obcí, přechodu do vlastnictví obcí, celý ten pozemek, tak celé to rozhodnutí ohledně celého toho pozemku je nesprávné, pokud nedošlo k oddělení té části, která tvořila historický majetek církví. A celé to rozhodnutí toho státu je v podstatě neplatné, protože se celý ten pozemek neměl vydávat, protože byť je tam kousek, ale je tam část, která vlastně tvořila ten historický majetek.
Takže tolik na vysvětlení, že ta žaloba v podstatě obsahuje v podstatě ještě ten alternativní petit, kde je požadováno, a to je samozřejmě na úvaze soudu, zda je to možné takto požadovat nebo takto rozhodnout. Soud je rozhodný, že buď je to tolik metrů, buď to jsou tyto pozemky o těchto výměrách, anebo je to něco jiného. Ale to je otázka potom dalšího právního řešení. Jenom chci vysvětlit v podstatě, že ta žaloba není jednoduchá i s ohledem právě na tu variantnost danou tím alternativním petitem. Možná už jsem zašel příliš do hloubky, kdyby to nebylo srozumitelné, a byl by dotaz, pokusím se mi povědět. Takže děkuji. Ano, já děkuji panu doktorovi. Já jen doplním, a toto samozřejmě součástí usnesení, řád činníků s Červenou hvězdou mě oslovil, chtějí se sejít samozřejmě ještě před prvním jednáním soudu, což je logické, aby jsme si vyjasnili nějaké situace a samozřejmě asi víme, co pro nás budou chtít, kteří budou se chtít jasně nějaký stavě mluvit, ale nicméně naše stanovisko si myslím, že vyzní asi jednoznačně. Druhá věc je o tom, že nechci tady samozřejmě říkat o stavu majetku, záručení kosti rozdělá, ale nicméně, když se podíváte na kostel a podíváte se na faru, to je nebesný rozdíl. Já si myslím, že my jako město jsme se o kostel stále velice dobře, o pozemky také jsou pravidelně sekány a podobně, což historicky z toho vyplývá. No a jednoznačně, co je i dotaz potom i ještě na pana doktora, jak by to bylo v případě, kdyby bylo negativní stanovisko soudu v náš neprospěch, protože my samozřejmě víme moc dobře, že jsme investovali zhruba, že se počítáte skoro 20 milionů korun do opravy kostela, takže i tohleto. Takže tam bude potom další jednání, které by nás samozřejmě velice nezalo a proto se budeme asi určitě ubránit. No. Tak to je jenom dvětek. Takže já otvírám diskuzi, než si poprosím občany, jestli si chtěli něco zeptat, to bude problém. Nevidím nikoho, takže poprosím zastupitele. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych měl jeden dotaz na pana doktora Šenderu, abych se vyjádřil té záležitosti jako takové. Chtěl bych se zeptat pana doktora, jestli ta žaloba je daná na všechny ty pozemky, jestli je dána tak, že každý pozemek třeba zvlášť může ten soud posoudit, zda ten byl platně vydán nebo nebyl, případně ta budova kostela, anebo je to jako celek. Jo, děkuji. Takže děkuji za dotaz. V podstatě ten petit mám zde k dispozici. V obou těch alternativách v podstatě určuje se, že žalovaná číslo je vlastníkem pozemku, teď jsou zde vyjmenovány. To znamená, jde o to samozřejmě, jakým způsobem ten soud dojde k tomu, zda jsou u všech splněné podmínky pro to vydání či nikoli. V daném případě se domnívám, že je možné, aby by u části bylo rozhodnuto, není to samozřejmě vydání, že se určuje, že vlastníkem je stát a naopak v jiném případě nikoli. Zde bych se chtěl upozornit v podstatě na tu skutečnost, že právě z důvodové zprávy k tomu církevnímu zákonu vyplývá, že v podstatě, jak jsem říkal, jsou zde dvě tendence, které jdou proti sobě. A v podstatě by se mělo zabránit tomu, aby nevznikaly nové křivdy, což by určitě za křivdu bylo možné považovat, pokud v podstatě z pozemku, který má několik, možná i desítek tisíc metrů čtverečních, tak kvůli nějakým několika stům metrům, v podstatě, kde zasahoval ten původní církevní majetek, tak v podstatě o to ta obec přišla. Domnívám se, že by zase vznikla další křivda. A nejenom já, ale v podstatě to vyplývá z důvodové zprávy, když to poslanci schvalovali, tak ta důvodová zpráva v podstatě předcházela schválení tohoto církevního zákonu. Takže dá se předpokládat, že v některých případech by i soud mohl zvážit tu věc, že je samozřejmě neadekvátní, aby obec přišla prostě o, já nevím, 25 tisíc metrů pozemků, kvůli tomu, že je tam několik set prostě metrů, který původně v tom tvořil historický církevní majetek. Jestli stačí taková to odpověď. Jo, děkuju. Já bych
celé záležitosti chtěl říct ještě jednu věc. Ono, jak vypadá dneska fara, jak vypadá kostel, že město zrenovovalo, je sice pravda, ale je to stav za nějakých posledních x let nebo desítek let. To, že ten kostel tady ještě vůbec stojí, je, bych řekl, taky zásluha jeho původního majitele, to znamená řádu křižovníků. Uvědomme si jedno, že řád křižovníků je zhruba stejně starý jako naše město jako takové. Je to jediný český řád, který založila Vaneška česká svatá. A celá ta staletí vlastně ty majetky nějakým způsobem schraňoval, dostával, nevím, jestli kupoval. V posledním století o něj přišel. Takže nedivím se tomu, že se nějakého svého majetku ten řád snaží domoci. Druhá věc je ta, že opravdu to jsou možná jenom části těch pozemků, někde možná opravdu nepatrné části, ale i tak to zkouší. Takže myslím, že bychom neměli řádu křižovníků přistupovat jako k nepříteli, ale jako k někomu, kdo se snaží nějakým způsobem si připravit situaci o to, aby se mu vrátilo, co mu někdy patřilo. Přesto si nemyslím, že bychom měli souhlasit s tou žalobou, braňme se jí a nechme na posouzení soudu, jak to rozhodne. Pakliže by nějaký z toho majetku se křižovníkům opravdu vrátil, nebo by tedy soud určil, že ten převod na město byl neplatný, že to je státní a oni následně potom se toho majetku domohli, tak si ho skýčpeka taky neodnesou, jsou to pozemky a budovy. Jo, a podívejme se, jak vypadí jiné budovy, které jsou také soukromé vlastnictví, protože řádové vlastnictví z pohledu města je taky možné považovat za soukromé. Ten řád konečně má pár členů, opravdu by se dalo říct. Jo, to jsou jednotlivci, kteří jsou členy řádu. Podívejme se na zámeček, podívejme se na pivovar. Jsou v soukromých rukách, jsou také opravené a jsou, aspoň v případě pivovaru, snad docela úspěšně provozované. A nepatří ty budovy městu ani ty objekty, naopak město jim i prodává ještě nějaké pozemky kolem nebo součásti jeho původního majetku. Takže nebál bych se toho, kdyby se to dostalo do rukou řádu, ale jako město se této žaloby asi bráníme a uvidíme, co soud určí. Ano, děkuji. Přijdu další z zastupitelů. Já poprosím teda pana tajemníka. Dobrý večer. Já se na tomto místě dovolím zastoupit paní Škodovou, která je toho času ve stavu nemocných a požádala mě, abych přečetl názory nebo usnesení nebo zápis z jednání finančního výboru s dovolením. Finanční výbor se usnesl na znění usnesení. Finanční výbor souhlasí a doporučuje zastupitelstvo města, aby vedoucí majetkového odboru zajistila společně správný zástupce města panem doktorem Richardem Šenderou a tak dále. Poskytnutí soudem vyžadované vyjádření města co by prvního žalobené, že nárok žaloby uvedeného okresního soudu v Sokolově neuznává a že město Kličpe Nadhoří nemovitosti uvedené v žalobě řádně získalo do svého vlastnictví a po celou vlastnictví výkonová práva a po vlastní vlastníka. Ano, děkuji panu tajemníkovi jako zástupci finančního výboru. Zeptám se tady ještě do zastupitelů, se chce zeptat k této problematice. Nevidím nikoho. Jo, pan Bolvár ještě. Já ještě jednu věc, jestli bychom do toho usnesení neměli zakomponovat i to, co se stane v případě, že soud rozhodne ve prospěch řádu křižovníků. Jestli by rovnou jako nepředjímat to, že třeba by rozhodl náš neprospěch, a jestli pro takový případ třeba rovnou nezmocnit někoho podáním odvolání, protože jestliže ty prvoinstanční soudy, jaký doktor vesměs vyhovují těmto žalobám, tak to asi můžeme předpokládat i v tomto případě. Prosím, pane doktore. Mohu reagovat, děkuji. V podstatě, tak jak jsem slyšel ten návrh, v
nebo to, co zde bylo čteno, tak pokud v podstatě je zastáváno stanovisko, že v podstatě není zde za obec souhlas v podstatě nebo uznání toho nároku, toho řádu, tak předpokládám, že pokud jde o řádné vedení toho sporu, tak ta kauza v podstatě končí až teprve právní moci toho rozhodnutí a samozřejmě odvolání je řádným opravným prostředkem, takže osobně bych dovozoval, že jenom proto, že soud prvé instance rozhodne nějakým způsobem, ještě to neznamená změnu projevu vůle obce. To znamená, pokud obec se vyjádří tak, víceméně bojujte o ty nemovitosti, respektive snažte se, aby zůstaly na listu vlastnictví pro město, zůstaly majetkem města, tak se domnívám, že je zde prostor pro to, aby i bez samostatného usnesení zastupitelstva bylo možné podat opravný prostředek. Tady se domnívám, že to je v podstatě v souladu se zákonem o obcích, kde obec má v podstatě za povinnost činit veškeré úkony k tomu, aby nedocházelo ke krácení jejímu majetku a podobně. A za situace, to je tuším dávno tím paragrafem, když tak nemám tady zákon o obcích před sebou, ale 38 má následující zákon o obcích, s tím, že pokud jde o úkon odvolání, tak je to procesní úkon. Není to hmotně právní úkon, který by muselo přijímat zastupitelstvo obce. Dle mého přesvědčení. Děkuji. Ano, děkuji. Takže stačí takhle, pane Luváne, nebo to budeme doplňovat, nechám to takhle teda. Dobře. No, jdeš. Ještě jednou dobrý večer. Já bych jenom doplnil pana starostu a doplnil usnesení, protože město obdrželo, respektive pan starosta jsme obdrželi 10. února e-mail od rytířského řádu úředníků, v kterém nějakým způsobem vysvětlují tu žalobu, cílem citovaného zákona je křivdy vypořádat a několik působit křivdy další. Zároveň je však nezbytné následky porušení blokačního paragrafu odstranit a to vzájemní právní jistoty vaší i řádu jako oprávněné osoby. Rádi bychom vám tímto také sdělili, že dáváme přednost mírnému vyřešení na základě vzájemné dohody a rádi bychom se proto s vámi sešli a probrali možnost řešení nastalé situace před nařízením prvního jednání soudu. Tenhle mail přišel 10. února, to znamená, my jsme si ještě dovolili doplnit návrh usnesení obod číslo 4, ve kterém je napsáno, že ze 4. zastupitelstvo pověřuje starostu města jednáním s rytířským řádem křižovníků s červenou hvězdou a tak dále před nařízením prvního jednání soudu. Otázka je, zda někdo ze zastupitelů nebo pan doktor Šendera si ho nějak nedoplnit tu čtvrtku nějakým způsobem, zda najít smírné řešení nebo něco podobného. Prosím, pane. Děkuji. V podstatě, jak jsem říkal, konečný termín pro podání toho vyjádření byl 11. tedy 11. února. 10. přišel tento e-mail s požadavkem na pokus o mimosoudní projednání věci. Samozřejmě ve věcech, které jsou u soudu, tak bývá vždy soudem hodnoceno to, zda byla ta která smluvní strana vůbec ochotná vůbec o té věci jednat. Proto dá se říct, že my jsme předpokládali, že jsme zpracovávali toto vyjádření, že určitě vyslechnout řád křižovníků v podstatě s tím, že by mohl přijít s nějakým návrhem, by mohlo být užitečné a mohlo by to být užitečné i ve vztahu k tomu realizovanému procesu. Velice těžce by se mi u toho soudu v podstatě vystupovalo za situace, kdy druhá strana bude tvrdit, ale my jsme byli po podání žaloby, ale žádali obec, abychom se mohli sejít a vysvětlit ty svá stanoviska a tak dál, ale bylo nám ze strany obce sděleno, s váma je tam nebude. Takže za této situace, pokud bych se mohl přimlouvat pro v podstatě další vedení toho sporu, tak si myslím, že určitě
by stálo za to vyslechnout si v podstatě to, co, s čím na to jednání přišli. S tím, že jsem si vědom toho, že na tom jednání, protože to nebude jednání v rámci zastupitelstva, tak stejně nebude nikdo oprávněn za to město v podstatě přistoupit na nějakou dohodu. Nicméně můžeme vyslechnout, co případně navrhujou, jinak než je uvedeno v tom žalobním návrhu, případně s čím přichází. A to následně projednat v podstatě na dalším zastupitelstvu, protože se domnívám, že to hmotně právní v podstatě, ten hmotně právní výsledek, to znamená ta případná dohoda, je skutečně dána podle paragrafu 85 pouze zákona o obcích, pouze zastupitelstvu obce, nikomu jinému. To znamená to samotné vyslechnutí a jednání s nimi a v podstatě zjištění té argumentace vlastně nad rámec ještě podané žaloby bych považoval za prospěšné i ve vztahu v podstatě k tomu soudu, který nás v souvislosti s tím čeká. Děkuji. Ano, děkuji, pane doktore. Prosím, magister, mi se hlásí. Dobrý večer. Vážené dámy, vážení pánové, já ve své podstatě naprosto souhlasím s tím, co už tady řekl René, a jsem s ním zajedno v tomhle směru. Jsem stejně tak zajedno i s panem doktorem. Jestli jsem dobře rozuměl tomu materiálu, tak vyjádření ve věci podané žaloby řádu křižovníků mělo být do 11. A oni 10. nám píší e-mail, kde chtějí po nás jednání. Jestli to mohu upřesnit, omlouvám se, samozřejmě ta lhůta toho 11. vyplývá z té skutečnosti, že dnem 12. ledna jsme obdrželi, nebo obec obdržela usnesení do 30 dnů se vyjádřit, což 30. den, počítám, leden má 31, takže je 11. únor a předpokládám, že tuto informaci, že se to bude takto krýt, a že dokonce i takovéto usnesení bylo zasláno. Ani řád křižovníků nemusel být k dispozici. To znamená, já bych to nebral jako případ na nějakou schválnost, že by to nechali na poslední den lhuty a podobně. Tam se vůbec ty informace nemusely protnout. Nicméně bylo zapotřebí, aby za obec, aby nebylo vycházeno z toho, že obec uznává, pokud by nereagovala, tak jsme museli reagovat v té lhutě 30 dnů a shodou okolností den před uplynutím té lhuty přišel panu starostovi tento e-mail, tolik na vysvětlenou. Rozumím, já jenom abych si ujasnil termínově ty náležitosti toho jednání, respektive toho, jak k tomu bylo přistoupeno, zejména tedy ze strany řádu křižovníků, kteří jsou oni iniciátorem té žaloby. Já samozřejmě sám za sebe podpořím i tu otázku toho, co říkáte a navrhujete, nebo je navrženo v rámci toho materiálu jedna. Nicméně podpořil bych v rámci toho navrhovaného usnesení i jistý mandát či delegaci těch, kdo budou jednat, pravděpodobně pan starosta, že není to otázka jakéhosi smíru, tak jak pravděpodobně řád křižovníků navrhuje z našeho pohledu, ale to, že jsme nakloněni tomu jednat o této věci, za předpokladu, že řád křižovníků přijde s nějakým iniciativním návrhem, který by byl pro nás akceptovatelný a v opačném případě si stojíme za tím naším podáním, respektive reakcí na tu žalobu řádu. Asi takhle bych chtěl, nebo bych spíš navrhoval doplnit to usnesení, že nebráním se jednání sám za sebe, ale to, že o tom konečném výsledku toho, jak k tomu přistoupit, rozhodne zastupitelstvo. Asi něco v tomhle směru. Není to jako protinávrh, je to spíš jenom na doplnění toho bodu, případně toho případného bodu 4. Já bych se tomu nebránil, nicméně já si myslím, že to bohatě stačí, protože tam jasně napsáno a pan doktor to i potvrdil, že já jako starosta nemohu dělat samostatné rozhodnutí, to znamená, je to jasné, oni něčím přijdou, já nevím samozřejmě s čím,
Jo, takže si je vyslechneme a uvidíme, pak to probereme a řekneme ano, že my fakt nevíme, s čím přijdou. Takhle mi to stačí. Takže nebudeme nic měnit, necháme na původu. Já bych to tak nechal. Takže ještě někdo zastupit tomu si chce vyjádřit tenhle problém? Pokud ne, tak poprosím zástupce návrhové komise o přestání návrhu na usnesení. Materiál číslo 1. Zastupitelstvo města Kinšpert nad Ohří za prvé projednalo žalobu o určení vlastnického práva k pozemkům parcelní číslo 1, 3/1, 1269, 1270, 1299/1, 1298/1, 1298/5, 1298/4, 1318/3 a 1318/1 vše katastrální území Kinšpert na Ohří, podanou žalobcem rytířský řád křižovníku s červenou hvězdou Platnerská 191/4, Praha 1, Staré město. Zastoupeného Jutry inženýrem Jiřím Davidem, advokátem se sídlem Kaprova 40/12, Praha Staré město proti žalovaným, číslo 1 město Kinšpert na Ohří, Jana Amose Komenského 221, a za druhé Česká republika, Státní pozemkový úřad, Husinecká 124, Praha 3. Za druhé prohlašuje, že město Kinšpert nad Ohří nárok v žalobě vedené u okresního soudu v Sokolově, číslo jednací 12C 422/2015/49 neuznává, a za třetí ukládá vedoucí majetkového odboru zajistit společně s právním zástupcem města Judorem Richardem Šenderou a věneční číslo advokáta 0585 z advokátní kanceláře Šendera a Čiha poskytnutí soudem vyžadované vyjádření města, co by za prvé žalovaného, že nárok v žalobě vedené u okresního soudu v Sokolově číslo jednací 12 422/2015/49 neuznává a že město Kinšpert nad Ohří nemovitosti uvedené v žalobě řádně získalo do svého vlastnictví a po celou dobu vlastnictví vykonává práva a povinnosti vlastníka. Za čtvrté, pověřuje starostu města jednáním s rytířským řádem křižovníků s červenou hvězdou Platnerská 191 Praha 4 Staré město, Praha 1 Staré město před nařízením prvního jednání soudu. Ano, děkuji. Že nechám hlasovat odboru číslo 1, tam se, kdo je pro. 12 pro. 12 pro. Nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Materiál číslo 1 byl schválen. Materiál číslo 2. Zpráva o stavu společnosti, zpráva majetku. Pardon, ještě šlu. Pane doktore, já vám děkuji za návštěvu, nebudu vás nadále zdržovat. A samozřejmě budeme nadále v kontaktu. Zpráva o stavu společnosti, zpráva majetku Kinšpert nad Ohří, SRO 31.12.2015. Na základě usnesení zastupitelstva města Kinšpert nad Ohří číslo 14 do 19.6.2013 podává jednatel společnosti zpráva majetku Kinšpert nad Ohří společnost SRO stavu o stavu společnosti zpracovanou 31.12.2015. Poslední zpráva o stavu společnosti zpracovaná na 30.6. byla předložena zastupitelstvu na zasedání 16.9.2015. Takže tolik materiál číslo 2, je to obvyklý materiál, přílohu jste dostali, je tam kompletně stav společnosti, takže já otvírám rovnou diskuzi. Prosím občany o vyjádření, pokud se chtějí vyjádřit. Nevidím nikoho, takže poprosím zastupitele. Pane Hubí, prosím. Měl několik malinko dotazů, protože z té zprávy mi vyplynuly některé informace a souvislosti, které nejdou mi až tak dalece na růzu. Pan jednatel ví moc dobře,
že já jsem velký zastánce toho, co se tady za poslední roky odehrálo, ví o tom, jak ta společnost, a všichni tady my víme, jak ta společnost na tom byla před několika lety, jak je na tom dnes. Nicméně trošičku mě zaráží jedna věc, která nesouvisí teď přímo s tímto bodem, ale bude souviset potom s rozpočtovými opatřeními. Tak nevím, jestli se k tomu vyjadřovat, anebo potom v rámci těch rozpočtových opatření. Ale některé věci souvisí i s tou zprávou, tak jak je teď podána. Pravděpodobně jste ji jako zastupitelé všichni četli a jestli říkám dobře to číslo 59 zaměstnanců, pane jednateli, z toho 56. Z toho tam je řada těch zaměstnanců v rámci veřejně prospěšných prací. Pokud si troufnu odhadovat hrubé výdělky kmenových zaměstnanců po odečtení těch zaměstnanců veřejně prospěšných prací, které jsou v uvozovkách refundovány úřadem práce, tak se dostávám na sumu, teď mě buď opravte, nebo řekněte, že by to mohlo odpovídat, včetně zákonných odvodů na mzdy a tak dále, na roční náklady souvisejícími se mzdami ve výši plus minus 15 milionů. Plnění ze smlouvy, která je uzavřená s městem, což bude řešením dále, jsme navýšili příspěvek města v rámci této smlouvy na 12,5 milionů po sečtení. Já to zaukrouhlím. Pro rok 2016. Vy od města dostanete téměř na všechny jmenové zaměstnance na jejich mzdy, včetně zákonných odvodů. Nárůst oproti roku 2015 v rámci této smlouvy je 750 tisíc, je to 3/4 milionu. Chybí mi možná to, co tady bývalo kdysi naprosto samozřejmostí a zvykem za dnes již zesnulého předchůdce pana Partingla. Možná to chybí i těm zaměstnancům, proto jsem mluvil o těch mzdách. Taková ta sounáležitost toho, co není naprostou samozřejmostí dnes. A mluvím o tom z toho titulu, že když jsem ještě chodíval se psem na procházky brzy ráno, tak jsem tady potkával Pepu Partingla půl šestý, v šest ráno, když objížděl město a zjišťoval, co se kde děje. A v šest ráno stáli lidi na raportu, aby jim rozdělil práci a během toho dne se dokázala řada věcí napravit. Víme všichni, že lidé jsou dneska zlí, jsou absolutně neteční k majetku cizího, to, co není jejich, to je absolutně nezajímá a možná, že někdy se to odráží i na majetku města. Já tady mám několik malinkých připomínek, které možná souvisí s těmi mzdami, aby i zaměstnanci správy majetku se nad tímhle pozastavili a případně to řešili. Já bydlím dole na sídlišti, jak určitě víte, a nějaký darebák, když to řeknu slušně, de facto zničil ten průtek proti psům u toho dětského hřiště, co je směrem ke školce. To dětské hřiště je super, paráda. Někdo prostě někomu vadil ten průtek, tak aby se tam psi nedostali. Ten průtek je tam roztrhaný, může se o to kdokoliv zranit. Už je to tam nějakou dobu. Pravděpodobně správa majetku buď nemá prostor, anebo čas tu situaci řešit. Vím, že by se to stát nemělo. Napravujete něčí malér, kdo někdo způsobil, nespůsobila ho samozřejmě správa majetku, ale bohužel majetek města. Obdoba toho, a zase chodím tam, rozježděný chodník mezi tím panelákem, co bydlím, a mezi školkou. Druhýmu vchodu jsou zatravňovací ty
tvárnice nebo ty prefabrikáty, jak se to jmenuje, tam je to v celku v pořádku. A jestliže se někdo stěhuje, zajede tam v současné době, nebo měsíc, dva, tři zpátky, dodnes je tam rozježděný bahno, který už se dostává na chodník, kolikrát se tam nedá ani pořádně projít. Máme tady zaměstnance v rámci veřejně prospěšných prací, který chodí po městě. Buď si to nevšimnou, nebo jim to nikdo neřekne, aby si to všimli, anebo nemají povinnost tuhle tu věc třeba srovnat, já neříkám ten plot, ale třeba tu hlínu na té trávě, která patří městu, opět ten, ta část pozemku patří městu, by mohli vzít s těma hráběma nebo s čím chodí po tom městě a dát to dokupy. Je to o tom, aby jsme to město měli v cajku, i když jsou tady takový, který nám ho permanentně rozbíjí a který ho prostě vystavujou těmhle těm Bruselům. Takže chtěl jsem to vztáhnout ve vztahu k tomu, jak je nastavená smlouva, o co všechno správa majetku se má starat, kolik správa majetku města dostává, kolik z toho pokraje nést, a že by ta správa majetku tohleto mohla hlídat. A ještě dřív, než na to začnou upozorňovat lidi, tak možná těm lidem zavřít pusu tím, že to dají do pořádku. To je spíš jenom tak na okraji toho materiálu. Takže teď nevím, pane magistře, jestli mám teda odpovědět. Víte, máte samozřejmě pravdu. Já netvrdím, že správa majetku bezchybně a okamžitě nastoupí na všechno, co se zničí. Prostě to my jsme schopni zrealizovat. Když bych mám ty případy, které jsou, které se vyskytují dnes a denně, který napravujeme, tak řeknu vám, že to dětské hřiště, které se v zimě a v zimním období nepoužívá a nevyužívá, tak to směřujeme na jarní práce, tak abychom to dali do pořádku do jara. Teď provádíme různý prořezy stromků, náletový dřevin a tak dále. Takže teď je období vegetačního klidu, takže se děje v této oblasti a samozřejmě čistíme město. Vím, že jsme tomu hodně dlužní, nicméně říkáte 12 milionů, ano, já získávám nebo prostřednictvím různých rotačních titulů na pracovní příležitosti, na zaměstnání. Pracovníků je samozřejmě, co si všimli, ale my zaměstnáváme 16 pracovníků nezaměstnaných z města Kinšperku. Bohužel, jejich pracovní morálka je taková, jaká je, takže nechci se vymlouvat. Samozřejmě máme svou modílo jsme povinni plnit a pokud někdo mi dá vědět, nevíme vždycky ovšem, vycházím z toho, že pokud je něco opakováno, nebo pokud se věci stávají opakovaně, nebo je to dlouhotrvající, když bych apeloval rád teda na občany, občani občas zavolají, dají nám vědět, okamžitě se to odstraní. Občas máme dělat automatickými, ale těch komunikací, vemte si, že jenom komunikací máme 22 km, chodníků 22 km. Zeleně, nechci to tady rozvádět, protože máte dneska rozsáhlý program jednání a vám nechci tady tě zdržovat. Zodpovím dám na tuhle tu vaši připomínku písemnou odpověď, kde vám sdělím i takové záležitosti, která jsme opravovali hřiště dole na hrázi, které bylo nové. Během jednoho týdne bylo zlikvidováno oplocení, oparovali jsme to tam opakovaně, dneska je situace taková, že posledně už nevím, že to vlastně vůbec něco tam dělá, protože ta situace je prostě tristní. Tam, bohužel teda musím říct, občané naši, ale rozumím jim, oni na to prostě neupozorní, že který tento bydlí musí být, kdo to tam likviduje, kdo to ničí. Nemusí adresně, nemusí ani se odpovědět a říct, je to ten a ten, ale upozornit nás na to, že teď tam někdo je. Kdyby fungovala městská policie, ale já nechci teď tyhle ty záležitosti prostě řešit takovým způsobem. Správa majetku je skutečně tomu ještě hodně dlužná, ale jsem přesvědčen, že jsme udělali obrovský kus práce a že v rámci toho obložení, který máme, kde říkáte pan Partingl, dneska tam mám vole pana Vítka. Pan Vítek 6 hodin je u nás na firmě a udělá informaci o městě. On projíždí autem, takže nechodí pěšky, projíždí autem. Takže ty informace má, je to otázka, jestli není postižen jaksi provozní slepotou, to si musím ověřit. Takže to, co mi říkáte, je samozřejmě hodně nepřijatelné. Takže udělám opatření a dám vám informaci písemnou. Písemně, děkuji, pane Cervoviér, doplním, než dá slovo panu Lovárovi, že samozřejmě
znovu to tady opakuju, každý týden se setkávám s panem jednatelem, máme tam týden nějaký program, co lidé se odničilo a podobně, takže vidíte, že skutečně ta informace o tom poškození a vůbec o těch věcech, o které tady pan magistr Hrubý mluvil, jsou známost a samozřejmě také nemůžeme samozřejmě obsáhnout, to je asi logické, nicméně snažíme se a podle těch věcí, které jsou v úzovkách poničeny nebo poškozený, tak samozřejmě já si sám jsem dával nějaké fotky, jenomže zase je to problém i našich občanů, panu Celovi se to předával, jsou některé lokality, jako u náměstí Sedepr, kde se nám lidi parkují, prostě kde chtějí, jo, u popelnic, na trávníku, už nad námi ohrazení a stejně tam parkujou, jo, takže to je zase to o těch lidech prostě, jo, kdyby si ty lidi toho víc vážili, tak samozřejmě máme polovinu, možná polovinu práce, takže pan Bovár, prosím. Já jsem chtěl říct k tomu jenom to, že ono není zrovna moc výchovný hned všechno spravovat. Vy víte dobře z toho vchodu, kdo se tady odsad stěhoval, kdo tam tím autem rozjezdil ten trávník, tak tam poslat policii a buď to posvědčíte policii, ano, tenhle tady byl, odvážil si věci a chtít to po něm jako náhradu škody, pak je to možný spravit hned, ale když oni řeknou, hele, víte co, já nechci mi vydrženou schránku, to, já vím, že tady auto stálo, ale kdo tu byl, to vám nepovím, tak si tady v tom chvíli kapejte, takhle bych to řekl. Jo. Ono všechno totiž něco stojí, Jirko. I ta práce lidská, i to trávní semeno, i zarovnat to prostě nebo nějaký mechanismus, jo. Nemůžou lidi prostě jenom to vykouknout z okna a řeknou, hele, my už to tu máme týden rozježděný, jak to, že s tím ještě nikdo nic neudělal. Ono třeba i to vyšetření trvá nějaký čas, případně nějaký nahlášený pojišťovně, pakliže je možný to uhradit z pojištění majetku třeba, když se nezjistí pachatel a tak dál. Takže nějakou dobu to třeba musí ten stav trvat, aby jsme na tom neprodělali jako město. Jako nemůžeme se přece chovat jinak, než by se choval jiný majitel pozemku, kterému kdyby soused nebo někdo poničil jeho plot, tak by samozřejmě to chtěl prvně zaplatit. Že? Opravil by si to, ale po někom by tu škodu vymáhal. Jo. Když se smíříme s tím, že řekneme, no on nám stejně nikdo nic neřekne, tam asi nebude mít na kom si co vzít, tak to zase spravíme ze svého, tak dobře nehospodaříme. Takže jako rozumím tomu, že i ta správa majetku prostě některé věci nemůže, anebo i záměrně nedělá a neodstraňuje hned, jo. Ale my bychom, myslím, tady v tom byli stát za nima. Je to možná mluví proti některým našim obyvatelům, ale jestliže jsou takový, že poničí městský majetek a nejsou ochotní to sami třeba vzít ty hráby do ruky a tu trávu upravit, když to stěhovací auto tak no, asi tak. No. Všechno jsou peníze, no. Nebo si řekněme ano, správu majetku odstraní okamžitě jakoukoliv závadu, ale pak tam musíme přidat daleko víc peněz. Když to po nich budeme takhle chtít, protože oni mají nějaký oční plán, že jo, něco nějaký drobný opravy, náhle se vyskytnou vší, tak samozřejmě ty prostředky asi na to jsou, ale ne na nějakou vejce zničenou záležitost a náhle zničený a tohle z toho poškození. To je na celém území města, jak říká, máš ty spojce tam za mlíkárnou a za masnou původní, tam většině stojí auta, pan Podradský a to upozorňuje fotografie má na Facebooku. To je rozježděný tady, to je rozježděný tamhle. Je to zničený hodně. Ano, děkuji. Ještě nám se hlásil pan magistr Hrubý. Já jenom upozorním na čas, on vždycky se snaží obšírně, ale zkrátit to prosím tě. Jako já to vůbec nechci zpochybňovat tohle toho. Ani vůči vám to není něco, co bych prostě teď to chci řešit. Já, když tam toho člověka vidím, tak to taky řeším hned na místě a tak dál. Ale spíš je to prostě o tom uvozovkách povzdech toho, co možná jsem vnímal tehdy trošičku jinak, než to vnímám dneska. Napadá mě další jedna věc a možná zase by se to dalo řešit v nějaký situaci, kdy to nevyřeším teď hned, ale můžu to řešit situačně za půl roku. Nevím, jestli to vůbec lze ve vztahu k tomu projektu, který se v náměstí proběhl. Nevím, kdo tam z nás, nás tam chodí poměrně dost, ale ze strany od ulice Utavírny je takový ten betonový sloup pro to, aby tam nejezdily auta. Stačí jenom projít po tom chodníčku a vidíte, že se řada těch šoférů zkracuje cestu mezi tím betonovým sloupem, tím zátarasem,
Potom po té drenáži, která je tam okolo toho domu, co byl dřív ty květiny, nebo co se tam prodávala, nevím. Prostě lidi tam jezdí. Ano, já když vidím, že tam jsou vyjetý koleje, tak si tak můžu zaklíkat na hlavu, kdybych tam někoho viděl, tak mu to rovnou řeknu, ale nevidím tam nikoho, vidím tam jenom vyjetý koleje. Dobře, zvažme to, jestli teda ten jeden sloup je tam dost, nebo jestli tam můžeme vrazit ještě jeden, třeba někdy. Jo? Takhle jsem to myslel prostě. Tyhle ty věci uvažovat o tom a pracovat s tím. Jo? Cestou jsme osazovali my, takže a vyrábíme si je sami, takže může tam, pokud bude zájem nebo potřeba, tak tam dokážeme osadit další. A je to o tom, že tam jezdí cyklisti, já bych byl si nerad, že tam nějaký cyklista zabil. Je to v rozporu s projektem takovýhle gumy. Já vím, že tam jezdí auta. Ty auta dneska jezdí skutečně všude. Dneska jsme upravovali u Penimarketu, kde tam byla prostě celý chodník. Tam bylo v podstatě zničen dokonce takovým způsobem, že nám napadala lampa. Takže odstraňují se ty věci, ale sukcesivně. Nejsme schopni to prostě řešit tyhle ty věci najednou, bohužel teda. Ale děkuji. Takže se tam jestli někdo za zastupitelů chce ještě vyjádřit k tomuto materiálu. Pokud ne, tak poprosím zástupce návrhové komise. Materiál číslo 2. Zastupitelstvo města Kunštát na Hoří za prvé bere na vědomí zprávu o stavu společnosti z práva majetku Kunštát na Hoří společnost ručení omezeným 31.12.2015, která je přílohou číslo 1 tohoto usnesení. Ale děkuji, že nechám o toto budu hlasovat, mám se bude pro. Jedenáct pro. Kdo je proti? A kdo se zdržel? Jo, paní Těžová vyšel, pardon. Tak bych byl v pořádku, takže všichni pro 11. Děkuji. Materiál číslo mám vyslovené. Takže já poděkuji panu Cerlovi, pokud chce ještě dostat, může samozřejmě, ale já děkuji. Materiál číslo 3. Dantes RO, žádost o odpuštění prominutí nájemného za rok 2015. Majitel byl předkládán radní města k poslední žádost společnosti Dronte, společnost SRO, dále jen Dronte a promlnutí palmy na jedno za 2015 z důvodu toho, že jsme nemohli tábořiště provozovat na rozsahu, médií dokonce proběhla informace, že je tábořiště zrušeno. Podnikl jsem prostřednictví na jednotých osob určité kroky k tomu, aby bylo legálním vzhledem živnostenskému úřadu podnikání na promlnutí plochách jako tábořiště. To mě teď stálo nemalou finanční částku, který prominul nájemné za minulý rok. A myslím, že nám podaří vše dotáhnout do vítězného konce a tábořiště v Kinčově bude již celá legální. 10.6.2015 s tím číslo 166 schválila města prodloužení splatnosti nájemného do 31.12.2015 a neuplatní smluvní pokuty za pozdní platbu za pronájem, pokud se nevyřeší všechny náležitosti kolem tábořiště Kinčově. Předepsané nájemné za rok 2015 je 32 959 Kč se splatností do 31.12.2015. Dle ustanovení článku 7 odstavec 1 nájemní smlouvy je nájemce povinen uhradit smlouvní pokutu o vyšší 10% z částky nájemného za každý byt započatý měsíc, tzn. 2x 3295 Kč k 5.2.2016. Společnosti údajně hrozila pokuta až 1 milion korun, pokud v tábořišti bude ubytovávat vojáky, protože tato plocha není schválena pro tyto účely. Společnost má uzavřenou nájemní smlouvu s městem Kinčové nad Hoří, ve které je uveden účel pro nájem vodácké tábořiště. Dle dostupných informací měla společnost Dante údajně pozastavenou činnost živnostenským úřadem a hrozila i pokuta, zřejmě z důvodu, že v této lokalitě nemá schválenou provozovnu pro poskytování služeb ubytování ve stanech. V této situaci došlo zřejmě v rámci kontroly provozenou břehu řeky Ohře na základě šetření podnětu, které obdrželo několik orgánů veřejné moci, živnostenský odbor městského úřadu Sokolov, krajská hygienická stanice povodí Ohře a tak dále. V rámci šetření tohoto podnětu orgány zjistili, že zřejmě mimo jiné ani společnost Zonte nemá všechno oprávnění provozování své činnosti v tom rozsahu, jak je v Kunštátu provozuje. Nyní se Zonte potýká se skutečností, že na břehu řeky Ohře aktivní záplavová zóna, která je zakázána zřizovat dočasné ubytovací zařízení. V současné době probíhají jednání příslušné orgány státní správy o povolení užívání pozemku za účelem využití
jako tábořiště pro vodáky, aby společnost mohla provozovat všechny své podnikatelské aktivity v souladu s platnými právními předpisy. Z tohoto důvodu bylo městem schváleno užívání pozemku za účelem kolektivní rekreace v souladu s platným územním plánem. Usnesení číslo 148 souhlasila rada města s užíváním pozemku parcel číslo 1488/2, 1492/3, 1489 v Kávničkem na Dvoří, která jsou vlastnictví Dronte pro potřeby ubytování vlastních stanek v době vodácké sezony a spořádání kulturních akcí a užívání části pozemku parcel číslo 1376 o výměře 4539 metrů čtverečních a parcel číslo 1494 o výměře 5370 metrů čtverečních. Městské pozemky pro nájem Dronte. KO Kinčpr na Dvoří za účel kolektivní rekreace, která je v souladu s platným územním plánem Kinčpr na Dvoří, schválením zastupitelství města usnesení číslo 30 dne 1.10.2014 a spořádání kulturních akcí a potvrzen souhlas povodňového plánu Dronte a města 27.5.2015 usnesení číslo 149 posoudila rada města souhlas proti povodňovému plánu Dronte a města. Zároveň město upozornilo Dronte na skutečnost, že výše uvedené pozemky se nachází v aktivní zóně zaplavu území a souhlasilo dočasným vynětím části pozemku prací číslo 1376 v KO Kinčpr na Dvoří o výměře 4539 metrů čtverečních z ochrany zemědělského půdního fondu na dobu 20 let z důvodu užívání zemědělského pozemku k jiným účelům než je účel. Závodce stanování. Dne 31.12.2015 upozornil majetky do Bormailem jednatelé společnosti Dronte na skutečnost, že odložené nájemné do 11.12. není stále uhrazeno a na dotaz komu adresovat žádost o prominutí platby mu bylo odpovězeno, ať svou žádost směřuje na majetkový odbor a následně bude projednán v radě. Avšak žádost o prominutí majetkový odbor obdržel až po úkolu upozornění finančního odboru, že jako žadatel dotace má vůči městu evidován dluh. Město pronajalo pozemky dotčené smlouvou za účelem vodácké tábořiště, neboť je to již historicky obdobíctvo z využití tohoto pozemku minimálně od roku 1992, kdy existují nájemní smlouvy uzavřené městem jako vodácké tábořiště Kateřinka nebo Kateřina, je tato oblast v různých dokumentech oficiálně označována. Pojem vodácké tábořiště není žádným zákonem definován a máme za to, že společnost Dronte je v tomto oboru podnikání natolik znalá, že nelze předpokládat, že nevěděla, jaké dokumenty a povolení jsou nutné k provozování vodáckého tábořiště, takovým způsobem, jak jej v místě provozuje. Majetkové povolení známo, v jakém stádiu je v současné době jednání společnosti Dronte vůči dotčeným orgánům, zda má skutečně například pozastavenou živnost, tedy nemůže oficiálně vybírat poplatky za celé poskytované služby. Případně za jaké období poplatky nemohl vybírat. 10.2.2016 obdržel majetkový odbor žádost o odpuštění nájmu od jednatele společnosti Dronte, když žádal odpuštění nájmu z důvodu vzniklé ztráty ve výši 100 000 Kč. V případě schválení odpuštění nájmu na rok 2015 by dle dohody s jednatelem Dronte byla uhrazená část buď vrácena nebo započtena jako nájemné na rok 2016. 10.2.2016 obdržel majetkový odbor potvrzení o provedení platby dlužného nájemného, ke ní zpracování materiálu nebyla částka připsána na účet města. Dne 12.2. obdržel majetkový odbor potvrzení od finančního odboru a že připsání částky 32 939 Kč přišel na účet města. Rada města projednala předložený materiál na svém jednání 10.2.2016 a doporučuje zastupitelstvu města neschválit prominutí nájemného. Takže tolik materiál číslo 3, takže otvírám diskuzi tomu. Prosím, občany. Takže, pan Wolf. Já nevím, jakým to bylo stavu, ale já jsem ten, který převedl firmu Dronte sem do Kinčperka. Mluvil jsem s jednatelem o tomto věcí v loni, letoště ne, a můžu říct jednu věc, byl nešťastný z toho, že kinčperští spoluobčané naši hledali všude, aby on nemohl tu louku používat. Dostal vyjádření, že nesmí na té louce vybírat peníze za stanování. Ano, on tam ty lidi ubytovával, ale nikdy nemohl vybírat peníze od nich. To znamená, že on ty služby tam dělal, zajišťoval, právě aby ty lidi věděli, že tam jsou, ale peníze od nich brát nemohl. Takže to je moje informace. Já nevím, proč to tam rovnou nenastalo, že opravdu nikdy nevybíral peníze od nich, protože
náš spoluobčan to kontroloval a chodil tam a ptal se lidí, platili jste? Neplatili. Proto nebyla na něho žádná stížnost, že to tam používal. To je asi tak moje všechno, co můžu říct k tomu. Děkuji vám pěkně. Děkuji panu Lofovi za názor. Prosím paní Gajčovou. Dobrý večer. Já se jenom chci zeptat, jestli k dnešnímu dně teda to nájemní uhradil nebo neuhradil. Ano, četl jsem to poslední vězdě 12.2. obdržel finanční odbor při psání části na účet. Dobře, děkuji. Takže ono to má trošku obšírnější situaci, má to tady i veškerou komunikaci, zastupiteli dostali, ale nicméně je potřeba to položit samozřejmě z druhé strany, já chápu pana Wolfa, ale nicméně bychom rádi asi tu situaci trošku vysvětlili, ono je to trošku složitější, já poprosím pana tajemníka, aby nám vysvětlil tu situaci, kterou vlastně i tu komunikaci probíhala mezi majitkovým odborem a firmou Drote. Ještě jednou dobrý večer. Jenom chci říct, to, ono to skoro vypadá, že ten materiál, pokud, protože společnost Drote to možná nám neuhradila, ono to skoro vypadá, že by ho mohli stáhnout, protože není důvod opouštět nebo neopouštět, nicméně ve svých mailech, z mailů je patrné, není to oficiální písemné žádosti, že on bude dále vyjednávat s městem, zda mu to město odpustí nebo ne. Protože si společnost Drote z dalších materiálů žádá o dotaci z rozpočtu města, proto jsme ten materiál předřadili materiálu o přijutí dotací. My jsme 10. února, já vám přečtu ten dopis, dostali mail, já vás nechci zdržovat, ale aby se jednoznačně objevilo světlo, já bych chtěl zastupitelům říct fakta. Předpokládám, že si znepřáteli spoustu lidí, ale budu citovat pouze fakta. Nám píše, vážená paní Holková, zaslal jsem dnes dohodnutou celkovou částku za prané nábořiště. Rozhodl jsem se takto z toho důvodu, že si myslím, že pro vyjednávání možném odpuštění nájmu je dobré vyčistit stůl a dohodě bude blíže. V roce 2015 živnostenský úřad zjistil, že nejsou potřebná povolení a kolaborace ze strany města provozování tábořiště, která máme pronajaté od města Kinčpe. Ze začátku to vypadalo, že nebudeme moci provozovat tábořiště vůbec, byť máme řádně uzavřený nájemní smlouvu, si myslím, s nájemní vztah, kde je jasně vyvezeno, že pozemky v pronájmu jsou určené právě k táboření. Podnikl jsem finančně a časově náročné kroky k tomu, aby byla zjednána náprava a převzal jsem iniciativu k řešení problému. Bohužel do médií pronikly informace, že kemp je zavřený a nesmí se provozovat. Nicméně našli jsme cestu, jak tuto službu vodáku poskytnout, by to pro nás bylo finančně náročnější. Celková ztráta za rok 15 byla přes 100 000 korun. Jelikož jsme se do této situace nedostali vlastní vinou a v dobré víře jsme se stali nájemci na pozemcích, které byly deklarovány jako způsobilé pro provoz tábořiště, byť tomu tak nebylo, chceme se s vámi dohodnout na odpuštění nájmu v roce 2016 jako kompenzaci za vzniklou ztrátu a vynaložené prostředky ke schválení vašich pozemků pro táboření. Věřím, že tuto situaci pochopíte a tak dále. Já teď trošičku budu citovat, protože samozřejmě město Kinčpek nad Dohoří nebo město nebylo, bylo svým způsobem účastníkem řízení. A jenom bych chtěl říct, že tato situace vznikla v roce 2014, ne v roce 2015. V roce 2014 se u tábořiště Dronte objevil jiný podnikající subjekt, který si pronajal pozemek od jiného subjektu nebo od města, provozoval občerstvení a zřejmě, nechci komentovat ty důvody, já si vím, jaké to byly, společnost Dronte podala podnět na 8 dotčených plánu, včetně stavební úřadu města Kinčpek nad Dohoří, krajské hygienické stanice, živnostenského úřadu a tak dále, vůči tomu podnikajícímu subjektu. Všech 8 dotčených orgánů zahájilo šetření a jeden nebo dva dotčené orgány zjistili, že bohužel společnost Dronte rozporuje urávské tábořiště v rozporu s živnostenským oprávněním. Tady prosím není to, že by město pochybilo. Věta v roce 2015 živnostenský úřad zjistil, že nejsou potřebná povolení a kolaborace ze strany města provozování tábořiště. Hledám to právné slovo, jsem nezakládal na pravdě, prosím. Vodácké tábořiště, respektive pozemky, společnost Dronte pronajaty od roku 2009. Účelem nájmu je vodácké tábořiště.
Podle zákona o vodách je pozáplavová oblast, je to aktivní zóna a v aktivní zóně, budu citovat, nechci vás unavovat, to by si tuším paragraf 5, to je, když to popraví, je zakázáno zřizovat tábory, dočasná ubytování a podobně. Je tam slovíčkaření, protože vodácký tábořiště nikdo neví, proběhlo několik soudních sporů, zda ubytování ve stanech je tábor nebo není to tábor a tak dále. Já bych upozornil na jednu věc. Společnost Dronte v několika mailech a v několika dopisech udává, že za to může město. Já osobně s tím nejsem až tak stotožený, protože pokud se podíváme do živnostenského zákona, paragraf 17, odstavec 4. Podnikatel je povinen zajistit, aby provozovna byla způsobila pro provozování živnosti podle zvláštních právních předpisů a tak dále. Jedná se o to, že je na zastupitelích, zda odpustí to nájemné nebo neodpustí, ale v okamžiku, pokud by se zastupitelstvo shodlo na to, že odpustí to nájemné, dle našeho názoru právního, někdo může mít jiný, tak město se stotožňuje s názorem Dronte s tím, že za to může ono a že uznává své pochybení. Ale já si skutečně myslím, že město nepochybilo. Celá situace vznikla nezávisle na městě, není žalobce, není soudce a pokud by nedošlo k tomu vyšetření v roce 2014, tak by v klidu a dál se všichni mohli provozovat to, co by chtěli. My jsme samozřejmě společnosti Dronte chtěli víc stříc v květnu roce 2015, protože zahájilo nějaká opatření, ono ve svým podstatě za určitých podmínek. Je možné tam provozovat rekreační činnost s ubytováním ve stanech, proto jsme v rychlosti schválili soulad území, soulad povodňového plánu společnosti Dronte s povodňovým plánem města Kinšberg. Dodneška netušíme, jak je to daleko ze strany společnosti Dronte, zda má povolení vodoprávního úřadu a podobně. Takže já si troufnu říct, že ten černý Petr je trošičku na straně společnosti Dronte, skutečně ne na straně města. Společnost Dronte jsme i upozorňovali na to a vyzývali jsme ho k tomu, zda budou ochotni podepsat dodatek ke smlouvě, aby oni s tím neměli problém, že to město bude pronajímat za účelem rekreace a podobně, nemáme zatím žádnou odezvu společnosti Dronte. Jediný dopisy, které jsme dostali od těch mailových korespondencí, které jsme nám přeposlali, tohle je úplně na vás 10. února 2016. Takže my z tohoto důvodu doporučujeme, jsme doporučili radě, aby rada zastupitelstvu nedoporučila. Děkuji za pozornost, to je zatím všechno. Prosím, pan Wolf. Prosím, pěkně, protože tak, když jsem dával ty informace jako místopředseda Vodácké ohře. Je to Dronte je součástí Vodácké ohře. Jsem tam místopředseda a hodně jsem dělal kolem toho, jestli to může být nebo nemůže být nátočené. Názor je to, že když tam budou lidi a bude to součást města, místo to pronajme, on tam může pořádat od letošního roku a vybírat peníze. Tady se jedná o to, že prostě ten loňský rok, říkám, Dronte něco ztratil. Já bych nechtěl ztratit Dronte propagaci města Kinšberka na stránkách Dronte a Dronte. Já bych to udělal, takže bych jim udělal půlku. Děkuji vám, na shledanou. Ale děkuji panu Wolfovi. Je to samozřejmě názor. My samozřejmě jsme se vyjadřovali v souvislosti s informací, které máme i z druhé strany, že proto mi tady pan tajemník to vysvětloval, takže my se s tím, aspoň já se s tím nemůžu ztotožnit. Nicméně i zastávám, že samozřejmě firma Dronte poskytuje nějaké služby tady a samozřejmě je tady i Fouková hoře a další věci. Já si taky nemám problém, já si myslím, ale spíš je o tom, že skutečně je to na tom problému, že prostě nekomunikuje. My jsme si ho na radu pozvali. Já ti můžu potvrdit, že skutečně my jsme to chtěli řešit už v půlce roku. On nedorazil, ani se neumluvil prostě, on neřekl nic, prostě byl pozván jako host na radu. A to jsou další, tak se to vyskytovalo, takže my troškovitě zjistujeme vlastně, jak to je, jak je ta situace a nakonec přijde dopis vlastně on na své město, že město už udělalo, že on nemohl podnikat, jako, že to je to trošku jinak, jako, takže já na to mám zase trošku jiný názor, ale nicméně děkuji samozřejmě panu Wolfovi za tenhle podnět. Já se tam ještě řečně z občanů si chce vyjádřit.
pokud je, tak dává slovo samozřejmě zastupitelům. Nikdo ze zastupitelů? Tak pokud nikdo ze zastupitelů se nechce k tomu vyjádřit, takže poprosím zástupce návrhové komise. Mám teda přečíst ty varianty, nebo to, co navrhuje rada? Budeme hlasovat postupně, že varianta A. Varianta A. Materiál číslo 3, varianta A. Za prvé, schvaluje prominutí nájemného za rok 2015 ve výši 2959 korun a sankce za pozdní úhradu nájemného o celkové výši 6592 koruny za pronájem části pozemku parcelní číslo 1376 a 1494 všech katastrálních úřadů Kinšpek nad Ohří na základě nájemní smlouvy ze dne 27.2.2009 uzavřené mezi městem Kinšpek nad Ohří a společností Dronte společnost učení omezení se sídlem nad vodovodem 8 Praha 10 zastoupené jednatelem. A za druhé ukládá vedoucí majetkového odboru sdělit usnesení jednateli společnosti Dronte finančnímu odboru. Varianta B. Moment, než byla hlasovat varianta A, padl na svou variantě B. Pokud by varianta A schválena, nebude se hlasovat variantě B. Takže slyšeli jsme variantu A, tak se ptám, kdo je pro tu variantu. Kdo je proti? Takže pan Bolovár proti, pan Rubauer proti, pan Hrubý proti, paní Frejárová proti, paní Eva Knížová proti, pan Bernát, to je vše. Kdo se zdržel? Takže pan Kuba, Svoboda, paní Michála Knížová, Jana Tomsová a paní Hidlerová a ještě pan Kranjerová. Můžete se být. Což je ten samý efekt, jako kdybyste byli tady. Ještě prosím, já jsem nestihla zastihnout všechny jmenové těch, které zapisují dobrý projekt. Pan Bolvary, pan Hrubý, pan Neubauer, Knížová, Frejárová, ještě někdo? Pan Bernard. Zapisoval, kdyby to mají označené, takže stačí takhle. Já si myslím, že... Takže varianta A nebyla schválená, poprosím o příští varianty B. Varianta B. Za prvé neschvaluje prominutí nájemného za rok 2015 ve výši 32 959 korun a tak dále, neboť točí se to úplně stejný text jako předtím. A zatím slovem neschvaluje. Za druhé ukládá vedoucí majetkového odboru sdělit usnesení jednateli společnosti Dronte, společnosti s určeným omezením. Ano, děkuji. Takže kdo je pro tuto variantu? 12 pro. 12 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji, materiál číslo 3 byl schválen variantou B. Materiál číslo 4, podrobná zpráva pro zastupitele města o změnách mezi kapitolami rozpočtu města na rok 2015, rozpočtové opatření číslo 7. Zastupitelstvo města dne 9.12.2015 usnesení číslo 35 schválilo zmocnění pro radu města pro vedení zájmu rozpočtu města v roku 2015 mezi kapitolami včetně závazných ukazatelů. Vzniklo-li k tomu důvody a podrobnosti rady města informa zastupitelstvo města o provedených změnách na první jednání v roce 2016. Rada města na svém jednání dne 30. prosince 2015 usnesení číslo 373 schválila na základě zmocnění zastupitelstva rozpočtové opatření číslo 7 v následujícím znění. Rozpočtové příjmy se navyšují o 13 851 260 korun. Všeobecná pokladní správa se navyšuje o zmíněnou částku. Město Kinšpek nad Ohří obdrželo dotace v celkové výši 13 842 600 korun. Jedná se o dotaci na akci revitalizace hlavní sítě SNP pro Kinšpek nad Ohří ve výši 2 971 450 korun a dotaci na akci revitalizace obnova veřejných prostranství v Kinšpek nad Ohří ve výši 10 871 150 korun. Vzhledem k tomu, že tyto akce byly financované z úvěru, budou získané finanční prostředky použity na mimořádnou splátku úvěru. Kapitola 714 školství se navyšuje o 2450 korun. Kapitola se navyšuje nejvyšší příspěvek základní školy, o výše popsané navýšení opisového plánu ve výši
2450 Kč. Kapitola 739 místní hospodářství se navyšuje o 1 506 000 Kč. Do této kapitoly se z kapitoly 740 výstavba přesouvají skutečně vynaložené finanční prostředky na dokončené akce v roce 2015, které byly na začátku roku začleněny do plánu investic, avšak svým charakterem spadají do oprav a udržování kolik investice. Přesunem z kapitoly 740 dochází k navýšení rozpočtových výdajů. Kapitola 740 výstavba se snižuje o 1 506 000 Kč. Z této kapitoly se přesouvají finanční prostředky popsané v 739. Kapitola 741 všeobecná pokladní zpráva se vymění na ve věci porušení rozpočtové kázny při realizaci akce rekonstrukce sportoviště v areálu zdraví. Bylo rozhodnuto o snížení odvodu a penále ve celkové výši 2 321 150 Kč a možnosti splácení této části pravidelně měsíčních splátkách ve výši 50 000 Kč. Pro rok 2015 byla rozpočtovaná částka ve výši 520 200 Kč. Na základě splátkového kalendáře schválený finančním úřadem byl nařízený odvod doplacen v plné výši v roce 2015. Dne 24.11.2015 obdrželo město Kinčpen od Oří od finančního úřadu pro Karlovarský kraj platený výběr na úrok posečkané částky ve výši 280 550 Kč. Okamžitě bylo zahájeno jednání možnosti snížení na prominutí tohoto úroku, které nebylo úspěšné a úrok s posečkáním částky bylo nutné uhradit do 30 dnů ode dne vyhoučení platebního výběru. Vzhledem k tomu, že z rozpočtu roku 2015 nebylo s tímto úroky počítáno, úhrada byla provedena z nedočerpaných finančních prostředků pro finanční vypořádání se státním rozpočtem a z nedočerpaných dotací pro neziskové organizace. Tímto rozpočtovým opatřením dochází pouze ke změně závazků rezervu a rozpočtové výdaje se nenavyšují. Financování. Pro 2015 byl schválen přebytkový rozpočet na vyšší splátku úvěru na rehabilitaci náměstí, a to 616 000 Kč. Rozpočtovým opatřením číslo 2 2015 se navýšila rozpočtová výše splátek o 670 390 Kč na mimořádnou splátku úvěru přijaté částečné úhrady výše zmíněné akce. I v nové úrovňové smlouvě na revitalizaci a oblasti veřejných prostranství Kinčpert na Luži byla ujednána možnost mimořádných splátek. Rozpočtovým opatřením číslo 4 2015 se navýšila výše splátek o neobdrženou částečnou úhradu nové akce výše 171 250 Kč. Tímto rozpočtovým opatřením se navyšuje výše splátek přijatých úvěrů o celkovou částku 13 842 600 Kč. Mimořádné splátky budou provedeny v lednu 2016. Dále se snižuje zaplnění přebytku z minulých let, změna stavu na bankovních účtech o 6 710 Kč, změna stavu na bankovních účtech po úpravě činí 8 937 940 Kč. Rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit toto navržené usnesení. Takže to je materiál číslo 4. Takže otvírám diskuzi, prosím občany. Nevidím nikoho, takže prosím zastupitele. Takže poprosím pana tajemníka zastoupení. Finanční výbor doporučuje zastupitelstvu města vzít na vědomí rozpočtové opatření číslo 7, omlouvám se, a u předchozího materiálu finanční výbor doporučil zastupitelstvu neschválit opuštění nájemného. Ještě se omlouvám, že to nebylo pár odniků. Ano, děkuji. Takže pokud se zastupitel někdo nehlásí, prosím zástupce návrhové komise. Jo, pardon, Kuba. Dobrý večer. Já bych měl otázku na kontrolní výbor. Při posledním zápisu jsem se dočetl, že kontrole plnění usnesení nebylo zřejmé. Zda změna rozpočtového opatření číslo 7 z roku 2015 zahrnuje i účelovou neinvestiční dotaci a tak dále. Já jsem se jenom zeptat, jestli tohle to bylo vysvětleno, nebo jestli tam stále jsou nějaké problémy ohledně tohoto. 27. leden. Tak to ještě tedy večer, tak tam jsme ještě odpověď na to nedostali zatím. Jo, dobře. Děkuju. Tak asi. To asi musí postupnout, protože se sám je pořád nějaká připomínka.
aplikaci na JSDA, ale tento zároveň to není. Materiál číslo 4. Zastupitelstvo města Kunštrk nad Ohří za prvé bere na vědomí za a změnu rozpočtu na rok 2015 rozpočtové opatření číslo 7. Rozpočtové příjmy se navyšují o 13 851 760 Kč a rozpočtové výdaje se navyšují o 2450 Kč. Rozpočtové příjmy po úpravě činí 73 920 650 Kč a rozpočtové výdaje po úpravě činí 84 058 350 Kč dle příloh číslo 1 tohoto usnesení. Za B. Financování navýšení splátek o 13 842 600 Kč na mimořádné splátky úvěru přijatých na revitalizaci a obnovu veřejného prostranství v Kunštrku nad Ohří a revitalizaci náměstí SNP Kunštrk nad Ohří a snižuje se zapojení přebytku z minulých let změna stavu na bankovních účtech o 6 710 Kč. Změna stavu na bankovních účtech po úpravě činí 8 937 940 Kč. Za C. Změna závazných ukazatelů dle přílohy číslo 2 tohoto usnesení. Za druhé schvaluje podrobnou zprávu o změnách mezi kapitolami rozpočtu města roku 2015, rozpočtové opatření číslo 7, provedených radou města na základě zmocnění zastupitelstva města ze dne 9.12.2015 usnesením číslo 35, včetně závazných ukazatelů, které tvoří přílohy číslo 1 a 2 tohoto usnesení. Ano, děkuji. Takže nechám hlasovat o bodu materiálu číslo 4. Tam se kdo je pro. 12 pro. 12 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Takže materiál číslo 4 byl schválen. Materiál číslo 5, rozpočet města prostě opatření číslo 1. Rozpočtové příjmy se navýšují o 8 940 Kč, 741 všeobecná pokladní správa se navýšuje o jízdnou částku. V této kapitole dochází na výšení nařízeného odvodu z odpisů do rozpočtu zřizovatele mateřské školy pivovaru o 8 940 Kč na základě žádosti o změnu odpisového plánu. Rozpočtové výdaje se navýšují o 17 024 280 Kč, kapitola 716 školství se navyšuje o 8 940 Kč, kapitola dochází na vysvětlení 260 příspěvků města mateřské školy do pivovaru, základně změny odpisového plánu, kapitola 719 dící stráva se navyšuje o 800 000 Kč, na základě investičního plánu a plánu oprav na rok 2016 předložil majetkový odbor rady města, která je provedla a schválila 27.1.2016, usnesení číslo 20, tvoří přílohu číslo 3 tohoto materiálu, se v této kapitole navyšuje nejvyšší příspěvek na správě o 800 000 Kč. Jedná se o finanční prostředky na opravu interiéru městského úřadu Jana Amose Komenského 221 ve výši 300 000 Kč. Interiér byl značně poškozený koncem roku 2015 vodou z prasklého potrubí. Po nahlášení pojistné události proběhlo plnění ve výši 247 860 Kč. U tyto finanční prostředky se navyšil zůstane přebytku z minulých let. Dále se navyšuje nejvyšší příspěvek na správu o 500 000 Kč na pasportizaci inventarizace zeleně v katastru města, včetně dendrologických posudků a návrhu na údržbu dřevin. Kapitola 739 místní hospodářství se navyšuje o 5 576 500 Kč. Kapitola se navyšuje o finanční prostředky na opravy schválené do města v investičním plánu opravy. Plán oprava 16 vytříval číslo 3 tohoto materiálu. Na tyto opravy budou zapojeny finanční prostředky přebytků minulých let. Kapitola 740 výstavba se navyšuje o 10 638 840 Kč. Kapitola se navyšuje o finanční prostředky na investiční akce schválené radou města v investičním plánu a plán oprava 16 vytříval číslo 3 tohoto materiálu. Na tyto akce budou opět zapojeny finanční prostředky přebytků minulých let. Financování zvyšuje se zaplnění přebytku z minulých let na stavu na bankovních účtech o 17 015 340 Kč. Stavu na bankovních účtech v opravě 17
15 340 Kč. Rada města projednala předběžný materiál na svém jednání ze 10. ledna 2016 a doporučuje zastupitelstvu města schválit navržené usnesení. Takže materiál číslo 5 jste slyšeli, takže poprosím o vyjádření občanů. Prosím, paní Krčová. Já se chci jenom zeptat, kolik je přebytek minulých let 1.1.2016. Jestli mi to může vedoucí finančního odboru sdělit. Děkuji. Poprosím paní Kocovou. Dobrý večer, já bych jenom chtěla říct, že přebytek minulých let dělá něco kolem 21 milionů korun. Z toho se nechali nějaké peníze jako na běžný provoz, kolem 5 milionů. A zbytek byl navržen majetkovému odboru, že je možné použít na investiční akce a plán opravy. Děkuji. Ano, děkuji, vedoucí finančního odboru. Takže poprosím ještě občany. Nevidím nikoho, takže poprosím zastupitele o vyjádření toho materiálu. Prosím, máte byste dobrý. Tak já teď navážu na to, co už jsem tady povídal. K tomu bodu 2, zpráva jednatele zprávy majetku. Malinko mě mrzí, že tady pan jednatel už není, ale nicméně předpokládám, že mu to bude tlumočeno. Vracím se k tomu, co už jsem tady říkal. Nárůst v rámci smlouvy je 3,25 milionu. Bod 6 smlouvy, která je uzavřena mezi městem, zprávu majetku se týká údržby dřevin a zeleně. Mimo jiné se ve smlouvě konstatuje i to, že bude dbát o zdraví naší zeleně, zpráva majetku. Na což v rámci bodu 6 došlo k navýšení příspěvku v rámci těch 3,25 milionu o 150 tisíc. Pan jednatel pravděpodobně požaduje navýšení investičního příspěvku pro správu majetku o 500 000 na pasportizaci, inventarizaci zeleně a tak dále, tak jak je to v materiálu. Já proti tomu vůbec nic nemám. Víme, jaký byly maléry jinde, nezdravou zelení a tak dále. Ale zase jsem to spočítal v kontextu toho, co správa majetku dostává do vínku. Takže jsem si oslovil elektronickou poštou firmy, které se zabývají dendrologickým posouzením zeleně a tak dále. A přečtu vám odpověď firmy, která se tím zabývá. V každém případě bych doporučil minimálně zvážit variantu pasportem začít. Zpřesníte si představu o vaší zeleni, jejím využití, o počtech dřevin a x dalších aspektech a především si dáte dokupy to, kolik máte platit za její údržbu. Potud není co řešit ve vztahu k materiálu. Zeleně máte poměrně hodně a z toho titulu bych to vřele doporučil, ať už na to dotaci získáte nebo ne. První slovo dotace. V rámci pasportizace lze řešit dotační titul na Ministerstvo pro místní rozvoj. A to je první možnost, kterou jsme se vůbec nezabývali. V rámci provedené pasportizace lze potom žádat o příspěvek o dotaci na revitalizaci dřevin, což je opět dotační titul, tentokrát z operačního programu pro životní prostředí. A teď pokračuju ještě v té odpovědi z mailové korespondence. Vyšlo by vás to podle našeho odhadu mezi 80 až 150 tisíci podle odbornosti zpracovatele a kvality a podrobnosti pasportu. No a vzhledem k tomu, že je to dokument, ze kterého pak velmi dobře vychází při nastavování různých objemů, včetně třeba na ceny inventarizace, dávalo by smysl jim u vás začít. Proč to tady říkám? V materiálu se objevuje suma 500 000 na pasportizaci, inventarizaci zeleně. V rámci mého laického dotazu na odbornou firmu mi nebyla schopná říct, jestli to bude 500 000, 2 000, 20 000, ale odhadují
tu zeleň, která je pro nás problematická, neodhadují lesní porosty, které jsou součástí pravděpodobně té pasportizace, na těch 80 až 150 tisíc. Stejně si myslím, že správa majetku tu pasportizaci provádět nebude. Zadá to odborné firmě. Proto se ptám, jestli to řešit otázkou toho, že navýšíme příspěvek správě majetku o požadovaných 500 000, aniž bychom věděli, jestli to bude stát 80 nebo 150 tisíc, anebo 2 miliony. Proč neřešíme otázku oslovení odborné firmy napřímo? To je jedna věc. A druhá věc, nebo druhý dotaz zní, zda jsme využili některého dotačního titulu, který by v tomto případě přicházel v úvahu. Děkuji. Určitě, já bych samozřejmě oslovil určitě i pana tajemníka, aby jsme se s tím zabývali. Nicméně chci říct, že samozřejmě to je částka, která je na to vyčlená. Na to část je zájem, to ty si to sám řekl, že je tam napsáno, že by vzal by případu určitě počet zeleně. My jsme samozřejmě brali veškerou zeleně, celý Kučperku. To znamená, že dneska je potřeba někdo přijde asi požadavek nebo si někdo něco bude stavět, nebo v rámci úpravy zeleně budeme chtít názor a myslíme si, že když uděláme celkou pasportizaci všech dvou zelení, které Kučperku máme, tak nás to bude rozhodně levněji, než bychom tyhle ty jednotlivé požadavky dělali na zeptáme se, bude se tato dělat, když jsou zřešeny dohromady. Samozřejmě otázka výběrového řízení nebo další věcí, jestli někoho osloví a další, aby spíš o to, abychom se porovnali nějaké zadávací podmínky. My nevíme, to si řekl jednu věc, ale oni tam samozřejmě konstatovali, že to může být určitý druh zeleně. My to samozřejmě bereme jako celkovou pasportizaci. Ale nicméně tyhle ty částky, jedná se o zelení a další věci, to jsou částky, které jsou samozřejmě navržené, rozpočtové opatření a samozřejmě počínáme s tím, že některé částky, které se budou zatížit, budou i nižší. No, proto se taky po půl roce rada sejde, dostane k dispozici to, co se udělalo. Samozřejmě v tabulce bude, kolik je ušetřených finančních prostředků a jestliže můžeme nad rámec těch akcí, které jsme schválili, vyřešit a dělat dokonce akce další. Ale nicméně určitě tady máme i vedoucí majitelného pana tajemníka, který se tím taky vyjádří. Já bych se k tomu s dovolením vyjádřil, ono asi to není jednoduchý. Každopádně, co se týká pasportizace, tak to je oddělený od navýšení smlouvy o dílu. Smlouva o dílu pro správu majetku se navyšuje, můžu vám to zaslat, se navyšuje pro rozšíření metrů čtverečních, na chodníky, na zeleň a tak dále, když tak vám to pošleme, podívám se tady, teď to nemůžu v archivu rychle najít. A co se týká ty pasportizace, tak tu pasportizaci bude zadávat město, to nebude zadávat správa majetku. Je to 1 000 000 vyčleněných, protože se to bude soutěžit. My teď v tuhle chvíli nevíme, kolik to bude stát. Co se týká dotace, počítáme s tím, že si požádáme o dotaci, ale každopádně před každou dotací je třeba to předfinancovat tu akci. Potom peníze dostaneme. Takže nám říkám, budeme vypisovat výběrové řízení, oslovujeme několik firem, o dotaci budeme žádat, ale musíme mít peníze na to, abychom to předfinancovali. A vrátím se k té pasportizaci, nás samozřejmě trošičku vytvičilo v minulém roce toho, že nám obarali větve na soukromý majetek z městských stromů a podobně. A ve své podstatě, pokud bychom neměli na konkrétně na daný strom zdravotní posudek a tak dále, tak by to pojišťovna samozřejmě neuhradila, platili bychom do škody z městského rozpočtu. Navíc ta celá ta pasportizace by měla sloužit, bude to elektronicky, v podstatě vrstva jednak do MISISu, to znamená do programu, který bude zakreslený ty stromy, na každý strom se klikne, okamžitě se objeví, jak je ten strom starý, dendrologický posudek, zdravotní návrh a podobně. Je to pouze pro sesumarizování vůbec té zeleně. A skutečně, protože do současné chvíle si troufnu říct, že se to řešilo náhodně. A ono, stromy dospívají v Kičperku a zejména ty, co já tím, že nemají v intravilanu co dělat, to jsou smrky a podobně. Takže... Děkuji. Pane
takže už jenom z toho důvodu. Takže ona, ta pasportizace nesouvisí se správou majetku. Ta pasportizace bude pro město. Jo, jestli teda ještě jeden dotaz ve vztahu k té možnosti využití nějakého dotačního titulu. Byla tam někde úvaha v tomto směru? Pokud to je možný. Určitě samozřejmě možnost je, ale je otázka samozřejmě, jak na to vyhlášení dotační titul bude, jestli bude vyhlášený, bychom se zažili. A teď je otázka, jestli do těch spadneme. Víme moc dobře, tak určitě dotační tituly dělá, že jo. A je otázka, jestli se do toho vyjde počtu obyvatel a dalšími věcmi, tam jsou speciální podmínky. A pokud to samozřejmě do toho půjde, tak určitě si o to požádáme. A možná řeknu jednu takovou myšlenku velmi kacířskou. Já jsem zaměstnanec města, nejsem volený zástupce, ale tvrdím, snažím se tvrdit po zkušenostech mých kolegů, předminulých, no dotace. To je takový samozřejmě, takové obrovské zaklínadlo, sežeňte se na to dotace. Pravda je taková, že dejme tomu, pokud my seženeme dotaci ve výši 50%, nebo 40%, nebo 60%, a zjistíme, že musí na tu dotaci žádost být zpracovaná studie proveditelnosti, která nás bude stát 120 tisíc, a zjistíme, že dostaneme dalších 70, utratili jsme 210 z městského a pořád budeme pět let riskovat, že někdo přijede a tu dotaci nám bude krátit. Tak já si trochu říct, že vždycky před každou dotací je dobrý se sumarizovat. Skutečně za těch 120 tisíc za tu studii proveditelnosti, ta poslední studie, kterou jsme prováděli na zateplení jednoho objektu, a zjistili jsme, že to vůbec nemá význam. A je dobrý to celý posoudit z finančního hlediska. Samozřejmě, pokud ta vždycky o té dotaci bude rozhodovat rada města o zažádání a o předfinancování zastupitelstva. Ale já se troufnu říct, možná to sem teď v tuhle chvíli nepatří, ale dotace není jediný lék na problémy všech měst. Já se omlouvám, ale tak to je. Děkuji. Takže další zastupitel se hlásí? Můžu odsoužit? Odsoužit naposledy. Odsoužit naposledy. Zdravím věčí. Jako já taky nejsem příznivec dotací, protože vím, jaký je to problém, když potom nastane otázka neuznatelných nákladů a tak dále. Nicméně, pokud by byla chuť, mám tady odkazy na ty, takže je možný se na to mrknout. Ale děkujeme. Takže pokud není další dotaz, poprosím zástupce návrhu komise paní Ferrárovou, aby nás přečetla na usnesení. Materiál číslo 5. Zastupitelstvo města Kinšpert nad Ohří za prvé schvaluje za změnu rozpočtu na rok 2016 rozpočtové opatření číslo 1. Rozpočtové příjmy se navyšují o 8 940 korun a rozpočtové výdaje se navyšují o 17 24 280 korun. Rozpočtové příjmy po úpravě činí 60 908 940 korun a rozpočtové výdaje po úpravě činí 75 762 840 korun dle přílohy číslo 1 tohoto usnesení. Za B. Financování. Zvyšuje se zapojení přebytku z minulých let. Změna stavu na bankovních účtech o 17 015 340 korun. Změna stavu na bankovních účtech činí po úpravě 17 015 340 korun a za C. Změnu závazných ukazatelů podle přílohy číslo 2 tohoto usnesení. Ano, děkuji, takže nechám hlasovat o materiál číslo 5. Tam se kdo je pro. Jedenáct pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. V současné době asi dopuštěl 11. Děkuji, materiál číslo 5 byl schválen. Materiál číslo 6, žádost o poskytnutí dotace na 50 000 z rozpočtu města Kinšpert nad Ohří na rok 2016.
Městskou naloží má schválený dotační program, na jeho základě si fyzické právnické osoby občanská združení a umělá organizace působící v oblasti mládeže, tělovýchova, sportu, sociální služby, podpory rodiny, pořádní ochrany kultury, vzdělávání a vědy, zdravotnictví, protidrogové aktivity, prevence kriminality a ochrany životního prostředí žádný o dotace na akci, které pořádají. Dle paragrafu 85 písmeno C zákona 128 2000 sbírky o obcích, ve znění pozdějších předpisů je vyhrazeno pravomocí zastupitelstva obce rozhodování o poskytnutí dotací s žádostí na 50 000 korun. V jednotlivém případě fyzickým a právnickým osobám o uzavření veřejnoprávních smluv o poskytnutí do 50 000 korun rozhoduje dle paragrafu 123 zákona obcí rada obce. Zastupitelstvo města rozpočtu 2016 schválilo na dotace rozpočtu města částku ve výši 1,5 milionu korun, z toho povinné na základě členství, kde jsme, to znamená hospodství je združení obcí je 68 tisíc, MAS 60 tisíc, združení tajemníků 1500 a združení vlastníků 50 tisíc korun. Na ostatní příspěvky zbývající finanční částka je ve výši 1 369 500 korun. Z toho rada města na sejednání 50. rozhodla o schválení dotací a veřejnoprávních smluv v celkově výši 215 tisíc korun. Na žádosti, které jsou předloženy zastupitelstvu města, zbývá přerozdělení částka ve výši 1 154 1500 korun. V návrhu předloženém radou města vyspělo číslo 2 tabulka jsou navržení dotace v celkově výši 1 060 000 korun, tedy o 94 500 korun méně. Zastupitelstvo města jsou předloženy žádosti o dotaci v celkově výši 1 240 000 korun. Za prvé, to je Slavoj nejvyšší dotace, za druhé, to je Slavoj investiční dotace, za třetí, Dronte, za čtvrté spolek městské hudby a za páté městská místní organizace Českého rybářského svazu. Městská organizace Českého rybářského svazu předložila na 2016 celkem 3 žádosti o poskytnutí dotace, z toho 2 byly předloženy ke schválení rady města, a to na opravu údržby rybničního zařízení požadové výši 40 000 korun a na opravě investicí do Líhní také požadové částce 40 000 korun. Hradou města byly dne 10.2. schváleny této organizaci dotace ve výši 12 000 a 12 000. Zastupitelstvo města je předložena žádost na opravu budovy místní organizace České rybářské svazu výši 70 000 korun. Tělovýchová jednota si požádala na rok 2016 o investiční dotaci ve výši 700 000 korun na úhradu energii, mest, správců, včetně odvodu, materiálu, opravy a revize, činnost oddílu, rozhodčí, cestovné a podobně, a režijní náklady, vedení účetnictví, odpady, daně, pojištění a podobně. Dále v původní žádosti ze dne 11.11.2015 požádalo o investiční dotaci ve výši 600 000 korun a zateplení fasády sportovní haly využití dotačního titulu. Dne 8.2.2016 proběhlo jednání se zástupci města, na kterém došlo ke změně účelu požadované výše investiční dotace ve výši 300 000 korun na provedené hydrolizace budovy tenisových kurtů. Původní žádost ze dne 2.2.2016 byly součástí přílohy číslo 1 tohoto materiálu. V době přípravy tohoto materiálu neměla společnost Dronte SRO uhrazené nájemné za rok 2015 za pronájem pozemku ve výši 32 959 Kč a sankce ve výši 10% za každý započatý měsíc. Podmínkou poskytnutí dotace rozpočtu města je bezdlužnost vůči městu. Jak jsme již konstatovali, ze 10.2. obdržel majetkový odbor o zástupci společnosti Dronte mailem potvrzení o provedení platby za pronájem pozemku ke dní odesílání materiálu zastupitelstva města. Ještě nebyla navýšená změněná částka připravená na účet, ale jak to změnilo materiálu 12.2. toto skutečně proběhlo a peníze jsou na účtě. Do dotačního stanoviska města, do dotačního programu města Klíčka naloží musí být o předmění dotace rozhodnutou do 31. března každého roku. Veřejnoprávní smlouvy budou předání podpisu starostovi doplnit o schválené výše finančních prostředků. Rada města doporučuje zastupitelstvu města přijmout navržené usnesení. Tak tady materiál číslo 6. Ty jednotlivé částky máte tady v tabulce, jsou tam požadované, pak jsou tady doporučené radou města. My jsme nechali tu částku volnou, těch 94 500 Kč, a je rozhodnutí, jestli ji chtějí rozdělit, protože druhá fáze už nebude, ale nicméně pokud by některé z těchto oddílů nebo z jiných oddílů, tím myslím hlavně mladé, třeba hasiče a podobně, chtěli, tak můžeme to poskytnout jako finanční dar. Takže je jenom vstupitelích a poprosím o vaše vyjádření, jestli chcete tady z těchto organizací ještě s tím 94 500 Kč přidat, anebo je necháte jako rezervu. Takže otvírám diskuzi, když je občany.
Nevidím nikoho, takže poprosím zastupitele. Pane Hubí, prosím. Já bych jenom chtěl uvést, že pravděpodobně se na město obrátí zástupce skupiny Majoretky nebo Majorec, nebo jak se jmenujou, s nějakou možností financování reprezentace města na zahraničním zájezdu, kde mě požádali o tlumočení tohoto názoru nebo tohoto možného požadavku na příspěvek nebo žádosti, takže jenom, aby eventuálně bylo bráno v úvahu, že ta žádost se tady objeví. Ale děkuji panu Vystrnovému. Já to můžu potvrdit, ano, samozřejmě, obrátili se i na mě, bavili jsme se o tom, je to naše Majoretky, ty nejstarší teda Majoretky byly vybrány v rámci reprezentace celé České republiky jako jediní zástupci České republiky, aby se účastnili mezinárodního festivalu hudebních rodinných orchestrů a Majoretek čínské metropoli. To znamená, že vyletěli do Číny a reprezentovali jako naše město i Českou republiku v rámci tohoto programu. Takže určitě ta žádost v Číně a samozřejmě ta částka bude do nás, jestli jim něco poskytneme nebo ne. Takže poprosím další zastupitele o vyjádření. Nevidím nikoho, nikdo nechce nic doplnit. Takže souhlasíte s tím navržením. Já teda samozřejmě předám ještě pan Trevníkovi jako zástupci finančního výboru. Já se omlouvám, tady asi finančního výboru tento bod vypadl, takže... Nevypadl. Ne, měl by tam být. Já tady mám rozpočet, rozpočtové opatření a hned zatím je schválení obecné vyhlášky. Takže to paní předsedkyně, ale včera jsme to pojednávali a souhlasíme s dalšením usnesením. Já bych jenom chtěl opravit jednu chybičku, která nám tam unikla. Ve veřejnoprávní smlouvě pro Teje Slavo je u investiční dotace, že to bylo narychlo, tak nám tam zůstalo změní účelu na zateplení budovy. My jsme to opravili s dovolením, vy jste dostali materiál, kde je ještě zateplení. My jsme to opravili, takže smlouva je schválená takto. Provedení hydroizolace budovy a nesouvisí. Nebo jestli teda ne, jestli budeš mít připomínku. Jestli se byl předem mám. Jo, jasný. Já bych se chtěl, jestli by bylo možné nastavit zpátky tabulku těch žádostí. V té tabulce je vidět žádost pana o folkovou ohři. My když jsme doporučovali na radě tento materiál, tak jsme ještě netušili, v jakém stavu je nájemné. A jestli si teď dobře uvědomuji, tak v žádostech těch malých do 50 tisíc, tam si teď nejsem, jestli mám takový pocit, že tam nemá žádný příspěvek na folkovou ohři. A já bych se tedy přimlouval, abychom tento festival podpořili částkou tradiční, tak jako každý rok. Paní Kocová, vy asi tušíte, jaký rok on teda si žádá o 100 tisíc, což mě přijde poměrně jako částka, poměrně vysoká. Ale každý rok myslím si, že vždycky podpoříme nějakou, nechci říkat úplně symbolickou částku, protože ale pocit, že to je asi kolem 20 tisíc, že podporujeme ten festival, tak asi bych navrhl, abychom tento festival podpořili touto tradiční částkou. Dronte uhradilo nájemné. Přesto je dlužník, že? Přesto je dlužník města. Za sankci nezaplatil. Sankce. To je ze smlouvy, ne?
To ještě jednou, povídejte, povídejte. No, to je ocenu festivalu. To je ocenu festivalu. Jasně. Jestli potom bude možnost, jak potom to vyřešit. Já bych rád bych za nás, za sebe, rád bych tento festival podpořil s obrovskou částkou. Myslím si, že to je asi věc, která se přitáhne lidi, která by tady měla být. Takže tak, pokud by v tom byl nyní problém, tak rád bych alespoň v budoucnosti tu možnost zajistil. Tak. Děkuji, takže pan Bulvár, prosím. Já jsem se zeptal na něco podobného, jo, jestli teda je možný tam nějaký příspěvek poskytnout nebo ne. Teď jsem se ptal paní Kocolet a říkala, že to penále nebylo ještě předepsáno, takže vlastně on tím, že zaplatil nájem, jakoby fakticky dlužníkem je, ale papírově asi ne, účetně, já nevím. Já bych taky podpořil konání toho festivalu. Zajímalo by mě, jestli ta volková v 2016 má probíhat tady v Míčkarku. Takže on to pořádal v Sokolově, no. A Sokolov asi pro letošek vymyslel, že si uskuteční svůj vlastní takový dramský festival. A víte asi, vědřivě narození, že probíhal kdysi v Sokolově dostavník takzvaný, takže se rozhodli, že pod hlavičkou městského autority to znovu oživí tuto tradici. A to, s čím počítal Sokolově, tak s nějakým příspěvkem nedali. Jestli tedy tu folkovou hři přesune se do Kinčberka, aby jsme mu přispěli něčím, aby to mohlo proběhnout. Ostatně ono, i kdyby to třeba mělo proběhnout cokoliv, je to firma, která tady působí. Probírali jsme to tam hřiště zase před chvílí, že jo, tak nějací turisté a vodáci prostě naše město navštíví a nějaký pocit si z toho odnáší, takže přispěl bych taky na nějakou věc. Ano, děkuji. Já než předám slovo panu Wolfovi, který asi s technickou určitě něco doplní. Já nám bychom si ujasnili, předpokládám, že folková ohře je stotožněná s ohří, která je ze konce srpna. Předpokládám, že to tak právně. Jo. Podle posledního programu. Aby to nebyly dvě akce. Folková ohře je jedna věc. Je rozdělená a folková oděvnice. No. Byla v Sokolově, předtím byla ve Vary a se nebude konat v takovém rozsahu, ale bude jí pořádat v Sokolově jenom jeden den. Když to tady v Kýšperku chce všechny ty tři dny a to je ta folková ohře a ta je koncem. No dobře, ale jako podle peněz je lepší říct dva dny než tři dny, jo. Takže jako, no to vždycky pátek, sobota, neděle. Ale podle peněz, protože dostal se od kraje peníze jeho chybou. A nemá na nic čas, protože má je starosti, ale jako spíš rodiné. Potom nebyl šat, ale bude tady ten koncert. Podle plánu Borácké hoře, to jsme hlásili, by měl být. Já se omlouvám, že jsem dostal díl. Děkuju. Nevadí, děkujeme. Takže upřesněme 27. svý zájem, 28. konec, to předpokladu 11.17, dva dny a pořádání akce v Kinčkarku na Loži. Je to tam přesně dopsáno. Takže kdo další ze zastupitelů, abych poprosil pana tajemníka ještě vrácení té tabulky, abychom měli jasno, že jediná změna je, a to je návrh pana Kubáta, 20 000 na folkovou ohři doplněná. Takže kdo ještě se chce přihlásit, pokud nikoho nevidím, takže poprosím paní Fajálovou. Já bych teda ale potřebovala, pokud se bude hlasovat o těch 20 tisících, to nějak sformulovat. Schvaluje? Normálně to nejde schvaluje a budeme říct schvalovat to doplnění samozřejmě, protože je to jako protinávrh a to se vlastně jako opravní. To znamená, že než dáme těch 20 tisíc, pokud souhlasíme, o původní návrh už nebudeme hlasovat. Dobře, takže vezmeme bere na vědomí a potom schvaluje těch 20 tisíc, jo? Ne, to se schvaluje celá část. Dobře. Takže zastupitelstvo města Kinčberk nad Ohří materiál číslo 7. Za prvé, bere na vědomí zprávu o činnosti finančního výboru. Ježiš, promiňte. Já jsem nějaká dneska přechořela.
zastupitelstvo města materiál číslo 6 za prvé schvaluje žadatelům poskytnutí dotace z rozpočtu města Knížkách nad Ohří ve výši uvedené v tabulce, která tvoří přílohu číslo 1 tohoto usnesení a doplňuje o 20 000 na Cholkovou Ohři. Za druhé pověřuje starostem podpisem veřejnoprávních smluv. Tam je důležité zdůraznit, že tam skutečně se jedná o tu částku těch 20 000 korun, abychom oni hlasovali ty částky, protože je tam změna. Pavlová, jde si právě. To usnesení mělo vznít naprosto totožně jako to, který je v materiálu navržený, akorát, že tabulka, která tvoří přílohu 1, je doplněná o těch 20 000. Co tam teďko nehlasovat? To já pak to někde řečeno, že je to navýšeno těch 20 000. Tím pádem se nám částka zůstatková zniží na 74,5 na 74,5 tisíce. Která zůstane jako rezerva. Čili doplňuje tabulku číslo 1 o 20 tisíc na Cholkovou Ohři. Takže slyšeli jsme návrh na usnesení, takže poprosím o hlasování. Tam se, kdo je pro, tak to opravdu částku. 11 pro. 11 pro. Nikdo proti, nikdo se nezdržel. Hlasovali jsme v 11. Děkuji. Materiál číslo 6 byl schválen. Materiál číslo 7. Zpráva o činnosti finančního výboru zastupitelstva města Knížkách nad Ohří za rok 2015 a plán činnosti a kontrolu finančního výboru zastupitelstva na rok 2016. Předsedkyně, teď v zastoupení pana tajemníka finančního výboru, paní Škodová, předkládá zastupitelstvu města ke schválení zprávy o činnosti finančního výboru zastupitelstva města za rok 2015 a plán činnosti a kontrolu finančního výboru na rok 16 předpokládám souladu se zákonem o obcích a jednacím řádem finančního výboru zastupitelstva města. Takže prosím, asi zřejmě nejdřív pana tajemníka o pár slov. Já bohužel v materiálu, který jsem obdržel, nemám poznámku tomuto materiálu. A předpokládám tedy, že se finanční výbor zatím stojí, zatím co poslal k projednání zastupitelstva, takže zatím usnesením předpokládám, že to tak bude. Ale nemám od předsedkyně žádnou informaci k tomu, ale předpokládám, že pokud ten materiál dávali zastupitelstvu ke schválení, tak si to pokládali za relevantní. Děkuji. Takže i já děkuji, poprosím občany o vyjádření. Nevidím nikoho, takže poprosím zastupitele. Také nikoho nevidím, takže poprosím zástupce návrhové komise. Materiál číslo 7. Zastupitelstvo města Knížkách nad Ohří za prvé bere na vědomí zprávu o činnosti finančního výboru zastupitelstva města Knížkách za rok 2015, která je přílohou číslo 1 tohoto usnesení a za druhé schvaluje plán činnosti a kontrol finančního výboru zastupitelstva města Knížkách na rok 2016, který je přílohou číslo 2 tohoto usnesení. Ano, děkuji, takže nechám hlasovat o bodu číslo 7, ptám se, kdo je pro. 10 pro. 10 pro. Takže 10 jsme hlasovali, 10 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji, materiál byl schválen. Materiál číslo 8, to je podobná zpráva, akorát, že kontrolního výboru. Předsedkyně kontrolního výboru paní Fiedlerová předkládá souhlas se zákonem o obcích a jednacím řádem zastupitelstvu města souhlasnou zprávu o činnosti kontrolního výboru a plán práce kontrolního výboru. A než dám slovo, občas zeptám se paní Fiedlerové, jestli se chci se vyjádřit, že dávám slovo. Děkuji. Dobrý večer. Takže já bych chtěla doplnit a upřesnit plán práce kontrolního výboru ve dvou bodech. A sice červen 2016, tam jsme napsali kontrola proběhlých veřejných zakázek malého rozsahu. Byly na mě dotazy, že nebylo uvedené za jaké období, takže bych to upřesnila. Konkrétní zakázka vyplyne ze zadání v období od ledna do května 2016.
záleží na tom, zda rada města bude o veřejné zakázce rozhodovat. Pokud město nic nezadá, tak nebude nic kontrolováno. Obdobné je to druhý bod, říjen 2016. Je to stejné jako předchozí. Budeme vybírat z uzavřených smluv za období od ledna do září 2016. Podle toho, co schválí rada města. Tak bych se ještě zmínila tam k té poznámce. Kontrola uzavření smluv o dílo, včetně dodržení ceny díla, protože kontrolní výbor si je vědom, že to je hlavně práce finančního výboru, ale jedná se o to, zda byla cena dle uzavřené smlouvy dodržena dle platných právních předpisů. Takže odpověď kontrolního výboru bude pouze ano nebo ne. Takže to je to. Ale děkuji, paní Friberové. Takže otvírám diskuzi občanů. Nevidím nikoho, takže poprosím zastupitele. Ani tady nikoho nevidím, takže poprosím paní Fehalovou. Zastupitelstvo města Kinšpert nad Ohříma, které číslo 8. Bod první bere na vědomí souhrnnou zprávu o činnosti kontrolního výboru zastupitelstva města za rok 2015, která tvoří přílohu číslo 1 tohoto usnesení. Za druhé schvaluje plán práce kontrolního výboru zastupitelstva města Kinšpert nad Ohříma na rok 2016, který je přílohou číslo 2 tohoto usnesení. A děkuji. Žádá hlasovat materiál číslo 8, tam se to jedno. Je nás 11, to šlo. Vidím. 11 pro. 11 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Materiál číslo 8 byl schválen. Já když jdu materiál číslo 9, zeptám se, protože pro jeden se byla přestávka. Tam se, jestli chcete pauzu. Takže uděláme 10 minutovou přestávku do půl. Děkuji.